Tak, dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal na dnešním veřejném projednávání cyklogenerelu. Já se jmenuji Patrik Zandl, zastupuji zde město jako místostarosta. Mým kolegou a sparring partnerem a hlavním hostem dnešního odpoledne je pan inženýr architekt Tomáš Cach, kterého jsme požádali o zpracování cyklogenerelu města. O tom, co je to cyklogenerel, o tom bude asi víc mluvit Tomáš Cach. Já jenom předešlu pár organizačních informací. Jednak jsem vás chtěl upozornit, že z tohohle setkání se dělá videopřenos, čili dáváte implicitní svolení, pokud budete vystupovat, že budete zabráni natočení ten záznam, že bude uložen. Pokud byste se pak hlásili do diskuze, tak bych vás případně poprosil, abyste se představili, pokud chcete, aby vaše připomínka byla nějak zaznamenána a zpracována, aby jsme věděli, co a kdo předkládal. Stream najdete na YouTube kanálu města Brandýs Boleslav, Brandýs nad Labem Stará Boleslav, už to zkracuju, kde může lidé dávat taky svoje komentáře, my je tady pak uvidíme a já je případně budu předčítat a budeme se je tady snažit zodpovědět. Zároveň jsem chtěl omluvit pana starostu Roberta Pechu, který musel neplánovaně vyrazit do Prahy, takže se nebude moc zúčastnit hned z kraje, pravděpodobně pokud dopravní situace v širém okolí dovolí, tak sem ještě dorazí. Tak, to je z těch organizačních věcí asi všechno. Teď bych předal slovo panu Tomáši Cachovi, který vás provede cyklokoncepcí. Chtěl bych říct jenom na začátek, že to je takový první výkop. My bychom rádi nashromáždili nějakou odezvu od občanů, vyrovnali nějaké problematické části, které se nemusely odhalit a záměrem takovéhle cyklokoncepce je ovlivnit veškeré dopravní stavby v našem městě do budoucna tak, aby byly více kompatibilní s cyklistikou a s pěší prostupností města. Tady je dlužno říct, že si vůbec nemyslíme, že to, co si dneska představíme, budeme mít pozítří postavené a naimplementované. Takhle dobře na tom asi nebudeme. Tou zásadou je, že bychom chtěli promyslet, jak by to mělo do budoucna v ideálním případě vypadat, k čemu máme směřovat, abychom si neuzavřeli nějaké dveře, nezastavili prostory a nezničili si možnosti, které už nebude možné vytvořit nebo vrátit. Takže děkuji ještě jednou, že jste přišli, vítejte na dnešním projednávání a teď už má slovo Tomáš Cach. Dobrý den, slyšíte mě? Tak, děkuji za slovo, za pozvání. Děkuji, že jste dorazili. Otázka ještě i kolik dalších vlastně posluchačů nebo pak i diskutujících je teda přítomno online. Já vás v tuto chvíli během odhaduju cirka půl hodinky provedu tím, v jakém stavu vlastně ten dokument je rozpracovaný. Zkusím nejdřív ukázat i vlastně nějaký konkrétní příklady vlastně toho, co se tady odehrává ve městě, následně pak vlastně představím v kostce i tu metodiku, analýzu, výkresy, návrhový a pak určitě hlavní část bude diskuze, ať už takhle i vlastně ve velkém širokém plénu, nebo i pak prostě tady nad výkresy. Čili v tuto chvíli každopádně to rozpracovanost, je to koncept jak analýz, tak vlastně návrhů a je to právě otevřeno k diskusi, k sbírání zpětné vazby. Tak, k čemu vlastně jenom pro připomenutí, připomenu, k čemu to slouží. Je to opravdu dokument samosprávy, dvě základní části, analytická návrhová, byť se zároveň provazují. A opravdu smyslem je, aby postupnými kroky, tak jak se prostor města návaznosti do krajiny rozvíjí, aby to prostředí bylo co nejpřívětivější i mimo jiné pro jízdu na kole. Jak už zmínil pan místostarosta, nejčastěji se to právě použije jako součást zadání při jakýchkoliv záměrech, ať už veřejných nebo soukromých investorů. Mohou to být i záměry vyvolané přímo sami o sobě jako akce na podporu zlepšení pěší cyklistické dopravy, ale většina těch akcí spíš jsou jiné akce, které každopádně probíhají, ať už je to rekonstrukce, komunikace, novostavba a podobně.
Obdobně i ve chvíli je to klíčový podklad při zpracování územně plánovacích dokumentací, ať už to jsou územní studie, případně územní plán. Tak, z hlediska analýz. Z hlediska širších vztahů, Brandýs nad Labem, Stará Boleslav, a nějaký, ve vztahu k dálkovým cyklotrasám, takhle když to přizumuju kousek blíž, tak je to, já to ukážu myšítkem, aby to bylo vidět i pro online, tak vlastně je tady jedna dálková cyklotrasa, je to Labská, nebo přímo myšítkem, děkuju, Labská stezka, je to dálková trasa podél Labe na území Česka a Německa. Z ostatní dálkové trasy cykloturistické se území vyhýbají. Nicméně, kdybych tady ukázal vlastně tři, jsou celkem nějaké základní nadmístní vztahy trasy vazby, tak kromě právě téhleté hlavní podél Labe, je to klíčové propojení plánované, připravované v trase de facto historických cest, cyklotrasa Brandýs nad Labem, Praha, hlavní město Praha, na území Prahy už je to potom cyklotrasa páteřní nadřazená A4. A ještě tu jedna věc z hlediska dálkových širších vztahů, to je de facto stará silnice, sloužící jako silniční odklonová cyklotrasa. Pravda, pro většinu z vás spíš se s ní setkáváte v rámci lokální obsluhy území, nicméně z hlediska dálkových nadmístních vazeb, třeba pro silniční cyklistiku a podobně, to vlastně jedna z klíčových tady vlastně nadmístních vztahů. Tak. Pro zázornost, pro připomenutí, pro listu vlastně nějaké obrázky toho, jak tady asi to znáte každý den, případně i asi většina z vás na tom kole jezdí, či já to proběhnu relativně rychle, jenom pro zajímavost i tady někteří lidé, doufám, že se nezveřejňují bez svojí teda něčí identitu. I některé lidi se tady potkal třeba po dvou letech i na stejném kole v podobných místech. Problistuju to velmi rychle, každopádně určitě platí, že jsou zde nějaká konkrétní celkem kolizní hrdla, která v době, dokud ještě nebyl masivní autobusový provoz, vlastně byly příjemnými místy v obou městě, v souměstí i na té propojce mezi nimi. Na druhou stranu i v tom dnešním stavu, tím, že často za sebe nemají náhradu, je prakticky denně lidé používají, jsou to i klidně stovky průjezdů na kole za den, přestože i třeba ty podmínky tam vyhovující nejsou. Obdobně jako sdílení prostoru, ať už vozovek nebo chodníků a ve všech možných trasách, vazbách, protože ten prostor města ideální třeba v tuto chvíli v řadě míst není. Samozřejmě uživatelskou skupinou jsou nejenom třeba dospělí lidé a nejenom dopravně rekreační, ale samozřejmě děti, ať už od úplně prvních odrážedel až už po samostatný pohyb dětí potom v pozdějším věku. Obdobně funguje plošně v nějaké podobě celá rezidenční síť ulic. Stejně tak pro všechny možné účely, ať už je to lokální dojížďka, převážení věcí, nákupu, čehokoliv. Čili jenom takhle pro názornost pár ještě ilustračních obrázků, včetně toho, že samozřejmě ten přesah je i k té pěší dopravě nebo vůbec bezbariérovému pohybu, ať už je to tamhle vidět i na tom vozíku, obdobně samozřejmě i často ten dopad potom je i k dalším osobám s omezenou schopností pohybu, orientace. Co je určitě ještě pro připomnutí okružní, ať už v té části, kde se potom vlastně staví, nebo i právě v té části, kde i názorně vidět tohle ještě před dokončením obchvatu, kdy i právě ten způsob jízdy na kole a důvod jízdy na kole je často velmi odlišný, ať už je to i tady lokální dojezd, dopravní obsluha přímo domů, nebo naopak vlastně dálkový tranzitní podjezd na tom kole. Tak. Já to asi prolistuju, poptávka i pak po různých trasách, vazbách, ne vždy funkčních. To, co je, a záhy to uvidíte i na těch obrázcích, věc celkem důležitá právě ve vztahu k tomu, když se jakýkoliv záměr připravuje, aby pokud možno co nejlépe ten bezmotorový, pěší, cyklistický pohyb, bezbariérovost zohledňoval. Takže tady ještě právě klíčové, aby i ty vazby trasy, které třeba historicky fungovaly, což už je teda případ tady vlastně na křížení obchvatu v tuhle chvíli zprovozněného, ale nebo i třeba právě tato trasa budoucí hlavní páteřní chráněné trasy, rekreační, cykloturistický, ale i s dopravním potenciálem z Prahy do Brandýsa, z Brandýsa do Prahy, tak aby právě třeba v tomto koridoru nebyla později přetnuta obchvatem Brandýsa. A tady třeba příklad Pražské ulice, tady už některý z těch fotek jsou po rekonstrukci, nebo právě ještě, když se ta rekonstrukce před dvěma rokama cirka prováděla. A na jednu stranu v řadě ohledů ta ulice teď vypadá a funguje líp. Ten problém je, že třeba tam úplně právě jedna z mála věcí, která ale nebyla zohledněna, je právě cyklistický provoz. Takže ať už v prostoru vozovky, nebo v prostoru chodníku, nebo nějakou kombinací, tam vlastně právě pro tu jízdu na kole ty podmínky zohledněny nejsou, přitom i
to bylo bez problému v danou chvíli možné. Takže je to přesně i třeba ukázka právě obdobně návaznost na průmyslovou, tak je to i přesně pak třeba výzva pro to, aby ve chvíli se budou dělat ty další úseky, třeba například pražské dál směrem od centra, tak aby pokud možno už ta rekonstrukce zohledňovala i cyklistický provoz, nejenom třeba provoz automobilový, autobusů nebo pěší a bezbariérovost. Samozřejmě i v tom území funguje mraky různých takovýchhle propojek, často neformálních, opět je vlastně zásadní potom na úrovni veškerých záměrů od územního plánování přes urbanistický studie až přes konkrétní záměry výstavby areálu, souboru staveb, komunikací, železniční infrastruktury, pokud možno zlepšovat, nikoliv přetínat, natož bez náhrady. Takže vlastně i takhle ty neformální propojky je právě důležité, aby měly nějakou ochranu. Případně samozřejmě i co zlepšovat na té páteřní trase podél Labe, nebo i z hlediska množství značení, ať už to jsou místy některé, možná místy až absurdně působící zákazy, které ne zrovna každý dodržuje, nebo i někdy místy v rámci některých, zejména těch vedlejších uliček, zón, by si to zasluhovalo často větší revizi a nejenom kvůli cyklistickému nebo pěšímu provozu, ale těch řady nepřesností, například ještě pozůstatku lokálních třicítek v zónách 30 a podobně, tady mraky. A sám jsem měl někdy vůbec se problém zorientovat, ve kterých částech území, který ten režim nakonec vlastně platí. Tak, tohle ještě několik ilustračních obrázků k rekonstrukcím, která vlastně, kdy právě třeba ten obchvat některé trasy protíná, takhle to pak vypadá teď o pár měsíců později, kde alespoň některými i dílčími třeba intervencemi se podařilo docílit alespoň toho, že se tady například doplnil sice prostor pro cyklisty v tom příčném směru, je tam aspoň i přechod pro chodce s nějakou návazností, ale určitě platí, že ve chvíli, kdyby v tom projektu tyhle věci byly plnohodnotně řešeny od začátku, tak celý třeba takovýhle křížení vypadá lépe, včetně toho, že samozřejmě třeba v té hlavní vazbě se i v tuhle chvíli logicky na kole okamžitě jezdí a jezdí se i v té vozovce, protože ty alternativy dostatečně atraktivní pro řadu těch spojení prostě jednoduše nejsou. Takže tady ještě několik ukázek ještě před dokončením. Například i tady ten starý fragment silnice rovnou mohl sloužit jako stezka pro chodce, pro cyklisty, dokonce i v územním plánu. Nicméně naopak je zase ta vozovka celá zlikvidovaná, alespoň pozemkově to lze potom následně vrátit. Pardon, teď jsem se přehodil opačně. A tady to potom ještě názorně vlastně vidět, jak třeba i takhle úplně zánovní pár týdnů, měsíc v provozu, abych, ono to letí ten čas, ale v tuhle chvíli vlastně zároveň prostor vypadá takovýmhle způsobem, čili vlastně je to svým způsobem možná ani ne úplně dokonalý svět pro auta, protože ona i ta křižovatka pro ty auta nefunguje vždycky úplně předvídatelně. Na druhou stranu problém je, že vlastně ten rozvoj území takto pojatý je prostě primárně šitý na míru pro automobilovou dopravu a to všechno ostatní z hlediska pěšího pohybu, cyklistického, vlastně pohyb vlastní silou po městě nebo z města do krajiny má tady obrovské rezervy a to dodatečné ulepování je často nemožné nebo v horších podmínkách mnohem dražší později a vlastně je škoda, když pak takové věci se nedaří řešit, aby byly automaticky součástí takovýchto úprav. Totéž se týká třeba Boleslavské, ve Staré Boleslavi, tady směrem ke kasárnám, kde na jednu stranu hurá za to, že vůbec zůstal zachován starý historický chodník, na druhou stranu to, jakým způsobem třeba i ta pěší vazba je zpřetínaná, a to se týká i vlastně toho veškerého dalšího pokračování, včetně toho, že tam je jenom dvoumetrový přechod, tak to jsou věci, které by se ideálně vlastně neměly stávat, aby pro chodce to bylo v takovéto podobě a opět tam nebyl vůbec řešen cyklistický provoz. Takže vlastně jde o to, že i v případě takové rekonstrukce v tuhle chvíli třeba tím výsledkem mohlo být, že prakticky za stejné prostředky, stejně vynaloženou energii a čas to mohlo perfektně rovnou fungovat i pro chůzi, jízdu na kole, včetně toho právě té dostupnosti třeba k nádraží nebo ve Staré Boleslavi nebo potom kamkoliv dál. Místo toho vlastně to území pořád takový problematický, bariérový v některých ohledech a do budoucna to znamená další více náklady, komplikace, jak teda to napravit, už jenom proto, že tam teď několik let poběží záruky. Takže ještě několik ukázek obdobně z té lokality, včetně toho, že je teda fajn, že i kolektorová komunikace umožňuje to, že můžou jezdit paralelně dvoje auta vedle sebe. Na druhou stranu opět jsme v situaci, že tady vedle sebe názorně ano, jeden rychlejší průjezd ve vozovce, druhý pomalejší průjezd ve vozovce a v obou případech pěšky nebo na kole můžete sdílet pouze tyto dva prostory, kromě toho, že ten vedlejší samozřejmě pak nemá úplně návaznost jinak než po vyšlapané cestě. Takže to jsou takové názorné ukázky, asi co pak bude i vidět pak v těch obrázkách, nebo k čemu, jak se snažit, čemu se snažit vyvarovat a k čemu směřovat, aby se pokud možno podobné věci
opakovali co nejméně nebo vůbec. Tohle je příklad jenom pár kilometrů odtud, teď už vlastně v tuhle chvíli dokončený, mezi Gbel, vlastně od Gbel směrem na sever, směrem na Vinoř. A vlastně i takhle může vypadat třeba rekonstrukce místní silnice propojící dvě části obce nebo dvě obce. Je tam vlastně možné sdílet na kole sice prostor s auty nebo s chodci, ale je tam i ta samostatná plnohodnotná infrastruktura. A je vlastně klíčové, aby pak i ta návaznost na tu Prahu, tohle je ten koridor, koridor té historické cesty, která tam po staletí byla, aby se to podařilo zlepšit a zachovat, protože i třeba například v tomto místě má vést Pražský okruh a není zase tak nereálné, aby došlo k tomu, že se ten, že ta stavba okruhu třeba například tu trasu zcela přetne a ta náhrada bude komplikovaná. Což i pro vás, přestože už to není na katastru Brandýsa nad Labem Staré Boleslavy, tak to má pak ten klíčový dopad, zda se do té Prahy bezpečně, komfortně, třeba na tom kole, když budete chtít, nebo pěšky dostanete, nebo nikoliv. Tak, já už obrázky projistuju relativně rychle, totéž se týká té části, která už je na vašem katastru relativně blízko a která je zase pro změnu ohrožena přivaděčem a ještě dříve potom pak severozápadní části okruhu Brandýsa, takže i na tomto místě je důležité, aby se potom některé ty úpravy podařily. Obdobně jako podél staré silnice i součástí třeba na území Prahy, je to koncepce vlastně obnovy té historické cesty podél kapliček Via Sancta, ale i proto rychlé každodenní dopravní využití je právě výhodné, pokud podél takovéhle komunikace funguje standardně i možnost jet na stezce, nikoliv jenom v tom silném provozu sdílet prostor v kolizních šířkách vozovky. Tak. Ještě obdobně už některé další místa nebo další bariéry, které jsme řešili, i ty v těch podkladech byly možná rozepsány, texto je výrazně více, které se i týkají právě škol, možnosti docházet pěšky, dojíždět na kole, na koloběžkách do škol, pokud možno lépe, bezpečně, protože některé ty části toho území jsou dneska neprostupné nebo prostupné s komplikacemi, nebo i některé mnohé logické vazby třeba nejsou úplně řešeny v té přímé linii nebo minimálně nejsou natolik atraktivní, aby pak ty například děti neběhaly, nejezdily úplně i v těch nejméně vhodných podmínkách. Obdobně potom i ve vztahu už těm okrovým částem, vlastně zase pak tam jsou rozvojové podmínky, nějaké doporučení, včetně toho, že i pokud je někde přerušená třeba historicky fungující cesta, aby byla obnovena co nejdříve, nikoliv, aby to znamenalo pak obíhat po poli. Obdobně tam i pak dál jsou rozepsány konkrétní další podněty, požadavky ke vztahu k infrastruktuře nebo k rozvoji území, k územním studiím, právě proto, aby některá ta místa mohla vypadat, fungovat komfortně. A ještě jeden příklad, vlastně také nedávno dokončený obchvat Záp, který vlastně přetíná jednu právě z těch dálkových cyklotras, která vede vedle do Čelákovic. Tak na české poměry na tom pozitivní to, že vůbec ta trasa nebyla přetnutá bez náhrady, že je to vůbec zohledněno, že ta stará cesta asfalt navazuje na asfalt, když to řeknu velmi zjednodušeně, ale to je tak všechno, protože jinak ty parametry té komunikace umožňují a i ten provoz tak tam reálně funguje, jezdit naprosto plynule rychle tím autem, to, že je tam uvedená teoreticky 70, pár slušných zodpovědných řidičů si toho všimne, mnozí tam bez problémů jezdí klidně rychlostí přes 100 km v hodině a pokud pak projíždíte na kole, zejména jako rodina s dětma třeba, tak i při silnějším provozu a té silnici je to spíš ruská ruleta, zda se vám to teda podaří přijet nebo ne. A obdobně pak, když tento obchvat bude pokračovat od Záp směrem na Pražskou dál, tak je třeba důležité, aby ty křížení, které dneska fungují naprosto bezkolizně, se podařilo vyřešit lépe, než vidíte zde na těchto obrázcích, přestože i třeba by se šlo pouze změnami stavby před dokončením, abyste například si mohli aspoň ten pohyb mezi jednotlivými směry rozfázovat, aby tam nějaký chráněný prostor, nebo aby i z perspektivy řidiče tam vlastně přece jenom psychologicky najednou si přece jenom připadal trošku někde jinde než na závodní dráze. Tohle jenom pro srovnání to původní křížení, než byl obchvat, které samozřejmě funguje doteďka, je i s přejezdem pro cyklisty ve výrazně komornějších parametrech té historické silnice, ale nově tam právě kromě tohoto starého křížení přibylo ještě toto křížení nové. Takže i zase opět pro ty části, které se týkají obou etap obchvatu Brandýsa, nějaký dílčí příklad. Tak, a teď teda půjdeme na výkresy, na obrázky.
To, co jsem v tuhle chvíli ukazoval na těch fotkách pro názornost, teď proběhnu relativně v těch výkresech, oni ty podklady byly předem k dispozici, pak i samozřejmě naopak v diskuzi můžeme do libovolného z těch výkresů jít v lepším rozlišení v detailu společně takhle digitálně nebo vytištění na výkrese. Takže jenom vlastně takhle jsou tady shrnuty ty základní problémy pro liniové plošné bariéry, přírodní, umělé. I na první pohled tady je samozřejmě jedna z těch klíčových bariér, třeba přírodní bariéra řeky Labe. Ten paradox je, že to hrdlo historické silnice, propující i obě historické jádra a vlastně celá dvě města dohromady, je jediné v tuhle chvíli třeba, kde se můžete na kole pěšky přes to Labe dostat. Paradoxně naopak autem máte dvě možnosti, protože ještě dálnice. Nicméně i to tady třeba je v běhu právě příprava vlastně obnovy historického mostu, byť v novodobém pojetí, ale v té historické trase, takže i postupně by aspoň lokálně v tomto území měla být třeba možnost i překonat tu bariéru v jiném komfortu nebo standardu než v tom dnešním, ale postupně tam jsou i nějaké rezervy další. Totéž se podobně z hlediska bariér týká i třeba některých úseků, třeba dálnice, silniční sítě nebo železnice, která tady často tvoří mnohakilometrové bariéry, který není možný překonat buď to vůbec, anebo sice v tuhle chvíli neformálně, ne úplně legálně, ale při jakékoliv další rekonstrukci navíc hrozí, že už to nepůjde ani fyzicky. To se týká i třeba překonávání tady železnice právě z Kolína dál do Ústí nad Labem například. Z hlediska intenzit provozu proběhnu to relativně rychle, on tady není úplně vidět, možná ten rozdíl, když takhle předsvakávám, což bych vnímal jako pozitivní, tohle srovnání intenzit provozu automobilové dopravy mezi lety 2010 až 16 a 20. A v řádově z těch kategoriích ta intenzita tady se zdá úplně tolik nevzrostla, tady jsou pak ta srovnání velmi exaktně rozebrána z hlediska sčítání ŘSD, je to pro tu nadřazenou síť. A důležité je, že tam jsou sčítána vlastně všechna vozidla, ale pak i jednotlivá vozidla, včetně jízdních kol. Čili tady jsou i potom vidět ty orientační nasčítané hodnoty v průběhu těch let. To, co z toho každopádně vyplývá, že i na těch v tuhle chvíli opravdu nejhorších možných místech, v těch nejméně vyhovujících podmínkách, denně běžně jezdí nejen desítky, ale spíše i nižší stovky lidí na kole každý den, protože prostě není kudy jinudy. Pak ještě trošku jiný zdroj dát z aplikace Strava, je to zase selektivní vzorek, často spíš lidí, kteří jezdí sportovně a používají tu aplikaci, výhodou oproti tomu sčítání ŘSD, který na ty vybrané linové úseky je, že to je vlastně plošný, ale je to zase nějaký jenom selektivní vzorek. Každopádně tady z toho zase vyplývá jasně nějaká ta síť, ať už těch vlastně silniční, uliční sítě, tak i potom některé ty významnější trasy, které jsou právě v rámci třeba cestní sítě navazující do krajiny. Z hlediska nehodovosti, statistika, tohle jsem dělal na jaře, teď už ještě možná za poslední 2-3 měsíce ještě jsou aktuálnější data, ale z hlediska nehodovosti, nebudu to asi teď víc rozebírat, každopádně je jasný, že většina těch nehod je kumulovaná právě do té části, kde ten intenzivnější provoz, na druhou stranu v rámci toho jsou už pak samozřejmě ty uzly, kde těch nehod je víc, což je i přesně jedno z těch míst, podblíž kterého tady sedíme. Na druhou stranu odpovídá to tomu, nebo nějak to celkově nevybočuje, tady ještě chodců, nějak celkově ta statistika nevybočuje z toho, jak i bývá obdobně v rámci celorepublikového průměru, což mimo jiné znamená, že vlastně samozřejmě většinu nehod si zaviní cyklisté, stejně tak jako většinu nehod motoristů si zaviní motoristé. Když se odečtou samonehody, poruchy a podobně a půjdeme do toho, co je vážnější, tak tam vlastně v tuhletu chvíli převažuje zaviněný řidiči motorového vozidla v případě těch vážných nehod. A jich tady několik, bohužel tady jsou dvě smrtelné, shodou okolností se staly kousek od sebe. Jedna z nich byla nějaká samonehoda někde na chodníku, ta druhá, je to přímo tady vlastně v té historické části, přímo u kostela svatého Václava, Starý Boleslavy, byl vlastně incident, kdy opravdu opilý světý řidič prostě tam způsobil havárii řetězou, včetně toho, že teda jednu cyklistku těžce zranil, druhou zabil. Druhá věc je, že bohužel takovýmhle věcem se dá předcházet jinými způsoby, než tím, že by zrovna v takovýmhle i prostředí bylo reálný udělat z hlediska infrastruktury něco zásadně třeba jinak nebo líp, protože tady prostě to
bohužel pak několikanásobně ještě porušení vlastně úplně jiných pravidel z jiné strany. Tak, tady jsou ještě vypíchnuty jenom vlastně ty nějaké závažnější nehody, které se staly, ale na druhou stranu z nich nevyplývá ani jednoznačně nějaké jedno místo, které jinak by bylo výrazně závažnější než jiné. Já už tohle to proběhnu, když tak, kdyby to někoho zajímalo víc, zase je to pak tam i mělo by to být buď to v těch podkladech, nebo to když tak tady mám, ale asi to není tolik teď v tuhle chvíli podstatný. To, co je důležitější, koukám ještě, že tady vlastně není úplně všechno, jsou některé záměry, projekty, které jsou v běhu, čili to jsou i věci, které průběžně věnujeme zpracování cyklogranulů, tady vlastně konzultuju nějakým způsobem, ať už se samosprávou nebo i státní správou, projektanty a podobně. A některé z těch věcí se podařilo aspoň mírně upravit, vy třeba ten obchvat Staré Boleslavy, aspoň v detailu, ale jiné věci jsou ještě z hlediska přípravy, mají před sebou výrazně delší čas a tedy i ty úpravy tam můžou být výrazně lepší. Obdobně tady jsou záměry vlastně, řekněme, rozvoje územních studií, které už jsou zpracované. Pak ještě zpracovávají se v tuto chvíli, teda potom tyhle nějaké navazující, určitě tam bude vhodný nějaké věci konkrétně odchytat, protože opět platí, tak jak jsem ukazoval ty příklady, i u těchto studií tady jsou některé věci, které se ne úplně dokonale povedly, na druhou stranu něco z toho už buď to stojí, nebo je možný to ještě třeba i odladit v dalším stupni dokumentace. V případě potom tady vysloveně památkových zón rezervace je to, tam to jsou spíš nějaké dílčí drobnosti, tam vlastně ten základ je naprosto v pořádku. Tyhle ty věci, případně zase, pokud vás něco konkrétního zajímá do detailu, můžeme určitě potom, nebo byly i v těch podkladech pak popsaný bodově, textově, strukturovaně. Takhle ještě soutisk těch věcí, které každopádně v nějaké podobě probíhají a ono ještě mezi tím je tam minimálně bude nově Komenského náměstí a možná něco dalšího. A druhý nebo další obrázek, který souvisí i se SWOT analýzou, takový vlastně spíš vizuální doprovod, jsou vlastně nějaké pozitivní, negativní hodnoty v tom území. Určitě, kdybych to měl, ale proběhnu to asi teď taky relativně rychle, určitě platí, že jedna z těch základních pozitivních hodnot je to, že vlastně to území pořád má potenciál, nebo z velké části funguje jako město nebo souměstí dvě města krátkých vzdáleností uvnitř těch měst nebo mezi sebou navzájem. A určitě je výhoda, že pak vlastně dost těch věcí tady funguje relativně snadno, právě dostupně pěšky na kole. Prakticky s výjimkou jednoho, dvou míst víceméně funguje i třeba celá ta trasa podél Labe a podobně. Některé rekonstrukce třeba těch vedlejších ulic sklidněných v někde v rezidenčních se taky celkem podařily. Stejně tak, jako je to nějaké přírodní zázemí. No pak jsou ty negativní, samozřejmě to přitíženost těch základních uličních tras, po kterých jsou zároveň navedeny transitní silnice a nemají relevantní alternativu, nebo vůbec žádnou alternativu. Stejně tak určitě je tady řada částí toho území, která je problémová, bariérová, obtížně prostupná. A vlastně tak, jak jsme procházeli ty obrázky, tak analogicky tyto věci se pak nabízejí jako příležitosti nebo hrozby s každým dalším záměrem, co se může podařit buď to změnit k lepšímu, nebo naopak zhoršit. Čili jedna z těch velkých příležitostí opravdu, pokud se podaří postupně řešit třeba překonání přes Labe, odladit ty dva nové úseky obchvatu, novou strukturu té zástavby dělat tak, aby tam nevznikala parcelace, kde jsou vlastně pak nutné závleky mnoha setmetrové, ne-li kilometrové a podobně. Já tu svodku asi teď takhle přeskáču, oproti těm podkladům se víceméně neměnila, čili já to takhle proběhnu relativně rychle a teď půjdeme na tu koncepci. Vlastní koncepce z hlediska... Ano. Tak já za město, neřešilo se toho mnoho, byly tady pokusy několikeré v roce 2018, nebo když se stavěl ten most, tak se tam udělaly piktogramy, ale fakt je, že jako celková koncepce k tomu neexistovala a tím jsme se dopracovali do stavu, v jakém jsme. Čili i když...
Pardon, já zopakuju tu otázku možná pro diváky, protože oni vás neslyší, jenom vás potom poprosím, až budete klást otázky, je nutno na mikrofon, nebo já to budu opakovat pro diváky na záznamu. Otázka je, jestli teda obec posledních 30 let v podstatě cyklokoncepci nebo cykloprostupnost neřešila, jestli jsem dobře pochopil otázku, a odpověď za město je, že těch řešení nebylo mnoho, i poměrně velké rekonstrukce silnic, jako je pražská, nebo teď chystaná kralupská, které jsou velmi významné, jsou teda v gesci kraje, patří kraji, a kraj nás vyzýval, aby jsme sami dodali nějaké svoje zásady, tak tam vlastně město typicky při té pražské nic jako nevyžadovalo a nedodávalo. A teď, když se chystají ty rekonstrukce, tak to je právě velmi intenzivní spolupráce s panem Cachem, kde se snažíme na poslední chvíli vstupovat do už víceméně rozjetých projektů, které běží, které se v podstatě už měly jenom stavebně spouštět. Čili víceméně asi jak zaznělo, protože určitě pár věcí se tady taky celkem podařilo. Ostatně i u toho mostu, když se na to podívám třeba z hlediska legislativy, neznám přesně ty parametry rekonstrukce, jaký byly možný nebo ne, protože tam navíc město nebylo třeba investorem. Na druhou stranu ty piktogramové koridory, tam jsou například udělané opravdu v základní, respektive ještě malinko rozšíření třeba skladebnosti, ale třeba s tehdejší legislativou, kdy se to dělalo, tam bylo možné mít právě jenom třeba ten piktogramový koridor. Dneska už prakticky nějakých 7 let se zase legislativa změnila, k tomu už i technická literatura, a už by třeba tam bylo možné mít třeba cyklopruhy. Jasně, je to pořád opatření ve vozovce, ale funguje určitě líp a má i trošku jiný práva a povinnosti ve prospěch vlastně bezpečnosti a provozu cyklistického. Čili i některé věci třeba nutně nebyly dřív úplně tak snadno možné, některé byly, ale třeba například ta pražská je vysloveně ukázkový příklad, kdy prostě se třeba celý téma cyklistického provozu prostě vyignorovalo. Čili, ale určitě pak i mnoho těch věcí, a to se týká, a vlastně něco už bylo na těch fotkách, nebo to pak i bude dál třeba v těch dalších částech, určitě je tady i řada zase třeba těch vedlejších ulic, které se podařilo třeba relativně kultivovaně zrekonstruovat a které vlastně přesto, že sami o sobě v sobě nemají jinou věc, která je jako čistě pro cyklistický provoz, tak už jenom tím, že to prostředí je celkově kultivovaně provedený, sklidněný a fungují třeba ty ulice obousměrně, tak ono to vlastně bohatě stačí a vlastně ani tam není, ani by nebylo žádoucí tam třeba dělat něco víc a funguje to. Čili je to fakt případ od případu a spíše důležitý, aby hlavně teď i právě se podařilo poroučit se z některých těch chyb a už je prostě neopakovat. A nutno říct si, je to vždycky i složitý, protože ono investorem opravdu není jenom město, ale je tu i mnoho jiných veřejných nebo i případně soukromých investorů a každý má pak své pravidla, zvyklosti a možnosti a jde to někdy trošku stuha, což platí všude. Čili já teď vlastně v kostce představím tu koncepci, nebo vůbec možná nejdřív tu metodiku, jak je to vlastně zpracováno. Vlastně v průběhu let, když jsem připravoval různé generely koncepce, tak jsem postupně tu metodiku vyvíjel a následně někdy od roku 2017 překlopená do technických podmínek ministerstva dopravy, TP 179, s tím, že i když tak jsou samozřejmě volně ke stažení na webu, a je tady případně i pár brožurek k tomu. Co je jenom podstatný, z čeho to vychází, opravdu cyklista, lidi, živočišný druh, jízdní kolo má mnohé možné využití a jenom když to zkusím velmi zjednodušeně tady ukázat na tomhle obrázku, ten důvod, jestli bude čistě toho, proč jedete na kole rekreační, dopravní nebo cykloturistický, sportovní, prostě cokoliv i třeba mezi tím nebo kombinace těch věcí. Stejně tak ten charakter pohybu v tom prostoru, a to není jenom o rychlosti, může být něco mezi modem urychleného chodce nebo pomalejšího mopedu. A často vlastně platí, že ty uživatelské požadavky jsou až protichůdný a i to, jakým způsobem s nimi pracovat a jak je v tom území uspokojit, prostě může vést i k tomu, že bude několik třeba opatření v rámci jednoho uličního prostoru nebo v tom prostoru v rámci uliční sítě. A nutno říct si, že opravdu to, co je pro někoho cestou, může být pro jiného bariérou a naopak. Když bych dal vždycky dva ty extrémy, které s oblibou dávám, jeden extrém si představte fakt někoho na silničním kole, kdo je zvyklý jezdit v provozu, jede rychlostí několik desítek kilometrů za hodinu, tak jako jeden extrém, druhý extrém, vemte rodinu s dětma, nejlépe jedno, dvě děti na volno, další natyče na vozejku,
a pak cokoliv mezi tím. Takže vlastně jenom takhle se k tomu snažím vždycky nějak tak přistupovat a opravdu by to nemělo být o tom, že někoho někam vedeme a tady to někomu jako zakážeme nebo tak, spíš by to měla být co nejlepší nabídka těch možností pro, řekněme, běžné uživatele, aby si každý své právě samostatně i vydal, kterou trasou a proč se v dané situaci vydá nebo radši nevydá. A nutno říct si, že v nějaké realitě často ty opatření jsou pak prostě kompromis možného všech ostatních i dopravních, nedopravních požadavků a málo kdy se podaří udělat řešení opravdu perfektně ideální. Čili ten základní hlavní výkres je vlastně zpracován takhle pro prostor celého města, vypadá takhle barvičkově, červená, modrá, zelená, takhle v detailu náhled. A já jenom vlastně takhle v kostce představím jenom tu koncepci, vlastně tu metodiku, podle které je to zpracovaný, protože ta už je vlastně teď obsažená v těch TPčkách. A velmi zjednodušeně, já to možná takhle, když si představíte ten prostor, což je tady to schémátko nahoře, ale je to pak propsáno na to území toho města, tak takhle vlastně jsou potom nějaké ty provozně prostorové charaktery, které jsou výrazně možná obecnější, nadčasovější. A když to ukážu na těch jednotlivých obrázcích, tak vlastně jsou to ty tři barvy. Vychází to přesně z těch uživatelských požadavků, kde ten nejzásadnější, nejzákladnější je, zda tam je nebo není nějaká interakce s automobilovou, nebo většinou automobilovou dopravou, obecně motorovou dopravou, motorovým provozem. Čili to, co je zelený, jo, myšítkem, to, co je zelený, chráněný, je ideálně nulový nebo minimální kontakt s automobilovým motorovým provozem. Z logiky věci je tam vždycky více či méně těsný kontakt s pěším pohybem. I kdyby ta stezka byla dělená samostatná a vedle pěší, vždycky prostě v kontextu Bidibaje středoevropského regionu je jasný, že tam chodci více méně těsně budou. Ta druhá kategorie, modrá, klidné, sklidněné, to jsou vlastně i místa, kde není potřeba nic moc ani zásadního dělat, kromě toho, že vlastně tam právě to celkové sklidnění toho prostoru, není problém se pohybovat ve vozovce, zdílet prostor s relativně slabým automobilovým provozem, s tím, že i pěší provoz je standardně pak spíš většinou vedle někde na chodníku. A integrované koridory, často nějaké významnější dopravní urbanistické osy, kde i významnější podíl už motorové dopravy, významně větší intenzita i rychlosti, tak tam stoupá z logiky věci ten požadavek na to přerozdělení prostoru, oddělení těch jednotlivých uživatelů vedle sebe. Ať už aspoň prostorově, provozně, nebo i vysloveně fyzicky bytelně v uvozovkách. A protože ta realita je oproti tomuhle ideálu složitější, tak jsou pak ještě tyhle ty tři podkategorie, které zohledňují to, že svět je pestřejší a ne vždycky to může být vyřešeno úplně ideálně. Čili začnu třeba tou zeleno-modrou kombinovanou. Je to nejčastěji přesně příklad, kde sice ten stav ideál za pěšo, za cyklo by byla nějaká samostatná stezka, ale je tam na druhou stranu potřeba zajistit třeba pohyb i pro auta třeba k několika domům nebo pro nějakou údržbu a podobně. V takovou situaci na druhou stranu často ani není prostorově možný, ekonomicky vhodný, nebo z jiných důvodů mít vedle sebe třeba 2-3 metrový pásy, jeden pro auta, jeden pro chodce, pro kola, tak je to nějaký jeden prostor sdílený, kde ale to auto je opravdu v nějaké podřadnější, podřízenější roli vůči tomu bezmotorovému provozu. Obdobně tady modro-červená kategorie, na řadě míst určitě tam, kde by byl adekvátně stav ideál z hlediska cyklistického pohybu, mít tam samostatný pás, cyklopruh nebo něco takového, ale prostorově, často zejména v těch historické zástavbě, centrálnějších částech města, zástavby, tak je tam sotva prostor na chodník, a to i v minimálních parametrech, nebo vůbec sotva na tu vozovku, tak je potřeba jít bohužel cestou nějakého celkového sklidnění oproti tomu ideálu. Na druhou stranu je to přece jenom princip trošku odlišného způsobu sklidňování, než právě v nějaké rezidenční oblasti, kde tam prostě není průjezdná doprava, není intenzivnější. Ale i ten princip s tím potom zase může vypadat trošku jinak, jak v tom historickém rámci třeba nejčastěji provést rekonstrukci třeba ulice tak, aby fungovala, sloužila pro všechny. A to poslední, červeno-zelená tady kombinace, to je skoro možná nejčastější situace, která může nastat v řadě situací, kde by bylo zase stav ideál někde v Dánsku, Nizozemí, samostatná infrastruktura pouze pro kola, to znamená nejenom nezdílená ani s autama, ale nezdílená ani s chodci.
Ale ono málo kdy je na to upřímně řečeno při reální přípravě projektů, navíc v prostředí města, vůbec prostor, schopnost koordinace, ekonomické možnosti, majetkoprávní možnosti, docílit toho, aby se třeba celá ulice kvůli cyklistickému provozu překopala, včetně všech třeba sítí, včetně stromořadí a dalších věcí. Takže i často pak to zohlednění může toho cyklistického provozu vypadat tak, že vlastně funguje tam možnost duálního průjezdu a že si podle vlastně situace může každý ten uživatel vybrat, jestli na tom kole chce radši sdílet prostor s autama nebo s chodcema, tedy jet například klidně rychle a bezpečně vůči sobě i svému okolí ve vozovce, nebo jet třeba pomalu a bezpečně vůči sobě i svému okolí a sdílet prostor s chodci někde na chodníku. Včetně těch dopadů všech, co to má někde v křižovatkách, křížení a podobně. A ať už vlastně tam není jakýkoliv další opatření, než to, že je třeba legalizován chodník, nebo i třeba je nějakým způsobem přerozdělen prostor třeba vozovky, že tam je ochranný cyklopruh, na druhou stranu je to nějaký standard, spíše třeba z nějakého úhlu pohledu, podle, v řadě případů spíš podstandard, který určitě třeba v té vozovce pomáhá, ale na druhou stranu dává smysl mít tam tu alternativu pro ty slabší, zranitelnější, který třeba nejsou v provozu s automata tak zdatný, aby naopak mohli bezpečně sdílet ten prostor s chodci. A jedno bez druhého by pak v takovémto uličním profilu nebo prostoru bylo problematický, protože stejně tak jako je nesmysl hnát právě třeba tu rodinu s dětma někam do intenzivního provozu ve vozovce, stejně tak je nesmysl vyhánět všechny lidi, včetně zkušených zdatných lidí, co na tom kole jezdí běžně roky, desítky let ve vozovce, je najednou všechny nahnat do i často třeba prostoru jinak nevyhovujícího chodníku. Tak. A to jsou vlastně ty charaktery, které jsou jenom důležitý, vůbec jako nadčasovější i na úrovni právě třeba územního plánování, urbanistický koncepce nebo i při zadávání nebo vůbec diskuzi o tom, co kde třeba v jaké části prostranství dělat. A to je vlastně takhle těmito principy popsán celý ten prostor v tom hlavním výkrese celého řešeného území nebo těch návazností. To, co je potom o úroveň níž, jsou konkrétní třeba dopravní už režimy a ty konkrétní opatření, kterým třeba ty TPčka už se pak věnují zevrubně. A je to něco, co je určitě důležitý řešit ve chvíli, kdy už se řeší v detailu ten projekt, už i třeba v rámci části třeba samozřejmě už té studie, nebo potom i územního řízení, stavebního povolení, ale mnohdy i některé z těch věcí stačí dořešit klidně až změnu stavby před dokončením nebo následně. A platí ale, že pro každý z těch charakterů je vhodný nebo nevhodný, nebo spíše vhodný, spíše nevhodný, nějaká část těch opatření. A vlastně určitě na úrovni, když dám třeba příklad té zelené, na úrovni třeba územního plánu je pro mě důležitý nebo ve vztahu k velký dopravní infrastruktuře, nebo když se parceluje rozvojový území. Docílit třeba toho, abych tam měl regulativ nebo vybojovaný prostor třeba 10-metrovýho koridoru, v rámci kterého vím, že pak bude třeba 4-metrový pás asfaltu, vedle bude ještě pás pro trávník se stromořadím, případně s veřejným osvětlením, s lampama. Ale stačí třeba na úrovni územního plánu vidět, že tady třeba ne tvrdě dáno na metr přesně, ale i třeba rozpětím vazbou v řádu desítek metrů v nějaké lokalitě, nějakou takovouhle vazbu zohledněnou, když se tam bude cokoliv dělat. V rámci územní studie je třeba důležitý, aby když se provádí parcelace, nejlépe, když je to určeno třeba pro bydlení, aby tam opravdu zbyl ten prostor, aby třeba se vytvářela logická spojitá uliční cestní síť, kde potom se nestane to, že tam jsou najednou uvězněný ty hnízda a najednou vlastně se dostat z ulice do ulice, znamená to vyloběžet kilometr okolo. Tak vlastně to jsou přesně věci, kde přesně má smysl, že tam je ta zelená čára. Ale to, jestli je tam režim 1, 2, 3, 4, 5, to je úplně jedno v této úrovni. To se bude řešit až mnohem později. A naopak i se to klidně v průběhu ještě xkrát změní podle toho, co se dál v tom území bude dít. Čili jenom takhle vlastně to pak funguje a proto opravdu ten generál není pojatý pak tak, že by i konkrétně pro každý místo už pak říkal, že přesně a tady bude jedině vyhrazený pruh, nebo tady bude jedině ta stezka dělená. Ne, to vůbec nemá smysl, má smysl naopak už pak ty konkrétní věci řešit v reálném čase a v reálné podrobnosti. Čili dohromady to pak v ideálním stavu, když to klapne, udělá nějaký fungující systém, který postupnými kroky se vytváří a bude fungovat. Takže jenom pro, takhle jenom jsou pro ty příklady, já to už jenom teď rychle prolistuju, co si ještě pod těma barvičkama možná představit, takhle vlastně ještě názorněji tady na konkrétních příkladech ulic, bez ohledu, ne vždycky jsou třeba v perfektním stavu, ale vlastně jak fungují, či ať už to byla ta modrá, nebo právě ta zelená, nebo ta červená, kde i zase v tuhle chvíli by i tady mohly být vlastně cyklopruhy. Legislativa a technická literatura tomu nebrání. Otázka je pak třeba diskuze další navazující. Tak a teď je to.
jo, už se to rozběhlo, kouslí. Obdobně potom, jak třeba i vlastně můžou vypadat i velmi sklidněný, sdílený prostory, nebo jakým způsobem někdy lze vlastně řešit, měnit, ale tady třeba ten příklad vpravo například, nebo i ten ostatně vlevo by pak zasluhoval nějaké dílčí revize, nebo jak může vypadat, ale tady zase v tuhle chvíli vidět tu poptávku po něm, po tom duálním průjezdu, ale zatímco i v té vozovce Boleslavské by mohly být ochranné cyklopruhy, pokud se při těch rekonstrukcích to bude upravovat, ten prostor na to je založen. Obdobně naopak v té části v souběhu s tím může opravdu fungovat ta chodníková stezka, po který sice půjdete výrazně díl, protože u těch všech křižovatek vjezdů vstupů musíte jet zvolna a být ohleduplní vůči chodcům, na druhou stranu přesně podle potřeby si můžete vybrat. A jedno z těch opatření není sice ideální, ale chtěli byste tedy dánské nebo zemské řešení, znamená to překopat všechny sítě a stromy, což asi není úplně reálný. A takhle ještě možná jenom ještě pro jedna z těch věcí právě i nastává souběh někde těch opatření, jejich přesmyk a podobně, či tady to ještě pro připomenutí, odkaz k těm TPčkům. Tak a vlastně v této podobě je vlastně popsán celý ten prostor s tím, že vlastně ten výkres nebo ta koncepce v tuhle chvíli v té rozpracovanosti, některé věci tam jsou právě nechány ještě zatím k diskuzi i s tím otazníčkem a podobně. Určitě právě je pak důležitá vaše zpětná vazba, vaše podněty, které se do toho můžou vlastně právě zapracovat, upravit to podle toho, protože tu místní znalost, přestože jsem si to tady projezdil opakovaně křížem krážem, máte stejně lepší než já, minimálně i tou každodenní zkušeností. A jenom vlastně teď projistu ty výkresy, protože ten základ je pořád stejný a jenom je tady buď to ten výkres takhle úplně pro celé to území, ať už na podkladu katastrální mapy, nebo jenom úplně volný, čistý, bez pozadí, nebo s ortofotomapou, jak to komu vyhovuje, či případně i pro diskuzi ve vztahu k třeba územnímu plánování, těm rozvojovým projektům, i teda je to takhle připnuto ještě s aktuálním platným územním plánem. A případně potom ještě tady v detailu, i co máme pak třeba vytištěno pro tu diskuzi, ještě i teda z popisky na podkladu katastrální mapy jako celek, anebo i pro, byť to je takový trošku netypický pohled, ale je to v nějakým zase standardizovanějším měřítku a větší podrobnosti samostatně Brandýs nad Labem nebo Stará Boleslav. Čili takhle vypadá ta koncepce, která by měla být právě ta dlouhodobá nadčasová. A teď jsou právě ty důležité věci, které vlastně běžejí i teď průběžně, co se třeba na jednu stranu už ty projekty, co jsou v běhu, konzultujou. Na druhou stranu pak tady vlastně ještě něco jako akční plán, nebo vlastně si i říct, co a jak dává i smysl zkoušet i dál dělat i třeba jako samostatné věci. Já teď jenom prolistuju, to jsou tematické výkresy, které už vysloveně jenom v relativně méně podrobném měřítku spíš jenom vypichují ty konkrétní části a i to je vlastně jedna z věcí teď právě k diskuzi potom k tomu, jaký jsou preference, priority, k tomu, na co se spíš vrhnout, co i vnímáte více jako bolest a co i v reálném čase třeba během roku nebo dvou let nebo tří let řešitelný, nebo co spíš mít vlastně daný zatím dlouhodobě výhled. Čili jedna z věcí, která když půjdu po těch tématech, je vlastně plošní sklidňování provozu v zástavbě. Většinou to je území rezidenční nebo smíšený, je to mimo ty hlavní tahy a takhle jsou vytipovány nějaké konkrétní ucelené oblasti, které dává smysl, aby byly maximálně jako zóna 30 nebo klidnější. Protože v dnešním stavu řada těch ulic už části nějaké zóny 30 nebo liniových 30 je, stejně i jako v řadě těch částí už je obytná zóna nebo se někde připravuje, ale rozhodně platí, že pro skoro všude, pro většinu těch míst nebo téměř všechna ta místa, často ty režimy nemají úplně logiku, proč úplně identické situace najednou v zóně jsou, nejsou, jsou v tom někde chyby a podobně. Čili dávalo by smysl i postupně ty věci pročistit a zároveň ono i ruku ruce spolu to souvisí potom s těmi dalšími úpravami, zejména třeba s obousměrňováním ulic, které jsou jednosměrné. Tohleto opatření zase proběhnu relativně rychle, taky tady se dá najít třeba Brandýse cyklo obou směrka, ale podstatné je to opatření, které pokud není možné, aby ulice byly obousměrné pro všechny, což nutno říci, že mraky ulic tady naštěstí ve vedlejší zástavbě zatím obousměrných je, zejména v té nízkopodlažní okrajovější. Tak vlastně tam takové opatření není potřeba, protože toto opatření nedělá nic jiného, je-li problém, aby se autem jezdilo obousměrně, tak ale aby ty problémy, kvůli kterým se tam autem nemá jezdit, ať už je to nežádoucí transitní zkratka pro auta nebo zvýšení kapacity parkování, tak to jsou věci, které by ale neměly dopadat na cyklistický provoz. A z hlediska prostorové náročnosti, jasně, když jsou ty intenzity automobilové dopravy a rychlosti vysoký, stoupá tam požadavek na to oddělení,
ale podstatně ve většině těchto situací tam prakticky to, ty prostorové nároky nejsou, jsou minimální. A i s těma intenzitama, který vlastně normálně vychází i právě z té technické literatury, která i v tomto je v souladu s tím, co desítky let platí třeba někde v Německu, Rakousku, u sousedů, tak vlastně prakticky celá ta uliční síť by mohla být obousměrná pro provoz na kole. I relativně snadno a levně. Co je důležité pak samozřejmě při tom zavádění na to upozornit v terénu, vést tomu nějakou osvětovou informační kampaň, většina lidí jezdí po paměti, jak my už všichni, co jezdí po paměti, si na to potom prvotním trknutí navyknou, tak ten, kdo tam jede nově poprvé, tak si ten pozor na to značení dává. Každopádně tady jsou vytažený, tady teda vypadla ještě teď ta nově, která, že nakonec tam přistála, teda zapojení se tady doplnit u toho obchvatu, ta jednosměrka. Každopádně tady vlastně jsou vytažený všechny jednosměrky, které jsou dneska opravdu jednosměrkami i pro jízdní kola, protože ty cyklobusměrky, jestli se nepletu, jsou jenom dvě, jestli mi nějaká neunikla, nebo jsem na nějakou teď nezapomněl. Ale je i otázkou potom dalšího postupu, jestli vlastně z nich opravdu vybrat jenom těch několik nejprioritnějších, nebo naopak se právě v rámci třeba pak té konkrétní oblasti řešit uceleně, nebo jak to třeba pojmout. Nebo i právě jestli za vás víte, že každopádně jsou nějaký, který vás tížejí prioritně, rozhodně sám svých několik typů mám, jsou tam pak i zařazeny v rámci jiných akcí. Určitě i právě toto projednávání má smysl k tomu, aby třeba za vás byla jasná zpětná vazba, co třeba berete, že je spíš drobnost, na který tolik nezáleží, nebo co je právě pro vás zásadní. Další věc, která s tím tématem vůbec souvisí, protože v některých případech to řešení nakonec nemusí být formou cyklovou směrky, ale naopak tím, že se i upraví ta jednosměrnost v daném místě. To jsou některá skliněná propojení bez tranzitní automobilové dopravy. Respektive je to nějaký vůbec podnět podklad k prověření, protože jsou to některá místa, ať už v případě teda Brandýsa, je to ulice Na Celné nebo na Nižším Hrádku, v případě Starý Boleslavy, Komenskýho, Josefa Truhláře, Mělnická. A jsou to vlastně ulice, které by rozhodně neměly fungovat jako transitní zkratka pro auta, ale fungují tak se všemi těmi negativními dopady, které to pro ty často velmi stísněné místa má, ať už je to opravdu úzký prostor, který by měl mnohem víc sloužit lokálně i právě pěšímu cyklistickému provozu, nebo je to u školy a podobně. A vlastně úpravami, ať už tak, že se upraví jednosměrnosti a průjezdnosti, nebo se i někde vytvoří nějaký kousek, který opravdu standardně průjezdní třeba autem není, tak vlastně pak docílí toho, že vlastně ta lokální obsluha dopravní toho území funguje nadále pro všechny mody dopravy, ale naopak právě pěšky, jako pěšky, tak i na kole se dá v té ulici pohybovat obou směrně, ty lokální krátké vzdálenosti se ještě zkrátí, a naopak ta místa netrpí právě tím, že si tam zase zároveň mnozí zkracují autem cestu, i kdyby neměli. Otázkou asi pak k podrobnějšímu vyhodnocení, jak právě budou postupně fungovat právě tady ty tři ulice, které propojí obchvat, protože tam se v té části města přece ty vztahy vazby z hlediska automobilového provozu poněkud změnily, převrátily, řekněme potenciálně, tak je otázka, nakolik tady bude do budoucna u čeho, u které z těch ulic riziko, že právě by i tam třeba ta rezidenční zástavba u školy tím trpěly. Proběhnu to už asi teď relativně rychle, či nebudu zase zacházet do detailu, jenom věc, která tady hodně byla zmiňovaná a je i zevrubně relativně rozpitvaná v těch textech, je vlastně právě bezpečnost docházky a pak i zejména teda dojíždky dětí do škol na kole, na koloběžce. Oni to jsou jen, už i třeba počínají mateřskou školkou, byť tam je to častěji víc to odrážedlo už nebo pak to malý kolo, ale pak vlastně přes základní školu nebo do uměleckých škol až klidně po ty střední. Čili tady jsou víceméně vypíchnutá všechna ta základní nebo i dílčí místa, kterých se to týká na podkladu jenom té základní sítě. S tím, že tady vlastně jako nějaký zase výkop do diskuze jsou některé ty části priority z těch opatření, které by dávalo ve vztahu k těm školám smysl třeba řešit prioritněji. A zase z té diskuze třeba vyplyne, že něco smysl v tuhle chvíli řešit nemá, naopak ty priority třeba cítíte, vidíte jinde. Čili to je jenom vlastně k tomu, že ve chvíli, kdy pak se tam byla prezentovaná samostatně třeba nějaká skliněná oblast, samostatně jako cyklobusměrka, ale zároveň to třeba priorita získá té školy, tak vlastně pak ty věci právě řešit rovnou uceleně najednou právě do toho akčního plánu. Další ještě tematický věc, která tady se týká právě cyklotrasy Brandýsa nad Labem, hlavní město Praha, je to vlastně ten úsek na území města, který bude řešit město, zatímco tady po prakticky rozhraní města po železniční přejezd to bude řešit Středočeský kraj, nepletuli se, jestli se nic nezměnilo, tak vlastně naopak na území města by to mělo řešit město, čili jenom tady a zase se tím i dotýkáme právě
dvou vlastně významných částí sídliště, dostupnosti do škol a historického jádra města, tak tady jsou třeba vytipovány, popsány konkrétně ty možné vůbec koridory, kudy fyzicky, co je v nabídce, protože v nabídce nic jiného nebude, pokud nechceme bourat zástavbu. S tím, že i z dosavadní diskuse zatím vyplynulo, že pravděpodobně nejvhodnější trasování je tohleto, který vlastně i vůči tomu Central Parku, nebo který nejprve vede v koridoru Kralupský a pak podle Central Parku, ale vyžaduje opravdu přestavbu někdy i možná zánovních relativně chodníků nebo úplně novou stavbu někde v zelení. Zatímco v té části už potom tady od, si pomůžu, myslím, že Petra Jilemnického ulice, ne, tam jsou ty na břehu, na potoce a tak tady už je to spíš i třeba o dílčích úpravách, ale rozhodně tady i platí, že třeba jenom o dopravním značení není nutný třeba tady, není to podmíněno stavebními úpravami, tady každopádně pro udržení toho standardu ano. Či určitě tohle je jedna věc, který dává smysl i třeba právě i diskuze veřejná nebo zpětná vazba, protože samozřejmě potenciálně těch tras je tady mnoho, ale naopak zase i v té interní diskuzi bylo zřejmé, že pro mnoho lidí by třeba byl vůbec problém, aby taková trasa například vedla Central Parkem, protože je to vlastně po jeho třeba hranici. Tak. Tohle proběhnu teď velmi rychle, protože minimálně zatím i z dosavadních rozhodů, tady rozhovorů třeba s dopravním inspektorátem policie, to, co jinde funguje, tu spíše asi zatím nechce se fungovat a podobně, ale podstatné je z hlediska integračních opatření pro nějaký zohlednění i na těch zatíženějších komunikacích vozovkách jsou nějaké možnosti. Základní je vyhrazený pruh, který odděluje vlastně teoreticky všechna vozidla v tom prostoru, ochranný pruh, kde vlastně rozměrnější vozidla sdílí ten prostor toho pruhu, anebo pikťák, ten vlastně neznamená nic. Tak, jak je tady historicky použitý, je vlastně tak, že on supluje ten ochranný pruh v době, kdy ještě legislativně nešel u nás zřídit. Či jenom pro představu, jenom pro názornost, jak to vypadá na fotkách, jak to vypadá právě z hlediska té skladebnosti, čili vyhrazený pruh. Po právní stránce jediný rozdíl je i označen svislým plechem, zatímco tenhle ten svislým plechem označován nikdy není. Pak samozřejmě v tom detailu je rozdíl samozřejmě v té výraznosti, čáry, kadenci a podobně. Ale základní princip, tady by i to rozměrné vozidlo, čili i nákladní vozidlo, autobus, by se vždycky mělo vejít vedle, včetně oblouku, zatáčky, což pak samozřejmě znamená výrazně rozšíření toho prostoru. Nebo naopak, a to je i případ tady pro většinu ulic, minimálně i v té centrálnější části města, tady rozměrnější vozidla pojíždějí ten cyklopruh, nebo jedou za cyklistou, nebo musí předjíždět přes souběžný pruh nebo protisměr. Na druhou stranu toto i opatření výrazně víc zase pomáhá ve prospěch nějakého celkového zkompaktnění toho prostoru ve vztahu třeba k pěším vazbám, nebo i díky tomu, že když tam místo vyhrazeného pruhu je pruh ochranný, zároveň se tam třeba vyjde rychlotáčkový zastavení, širší chodník, zeleň a podobně do té ulice v reálném světě. Tak, obdobně jaký zásady, jenom ještě pro zhlediska parkování. A druhá věc ještě integrační, která s tím souvisí, už jsem tady dal teda ty příklady dvou zánovních prostorů pro cyklisty, byť ty standardy pak jsou i takový, že se to ideálně ještě zvýrazňuje jenom červeně ten symbol jízdního kola, ale opatření, který umožňuje i na křižovatce na kole jet dopředu a vyjíždět do křižovatky jako první. Čili tady jsou vytipované konkrétní opatření, ať už se to týká právě těch prostorů pro cyklisty nebo těch míst, kde by cyklopruhy vlastně smysl dávaly a dávalo by smysl se o ně snažit ve chvíli, že tam bude na cokoliv šahat, ať už je to oprava vozovky, ať už je to rekonstrukce signalizace a podobně. A i pokud by to na druhou stranu v reálném čase v tuto chvíli naráželo na požadavky dopravního inspektorátu policie, nebo pokud by to odbor dopravy za silniční správní úřad za státní správu nechtěl stanovit, pak na druhou stranu minimálně při veškerých těch stavebních úpravách nebo i případně u nového dopravního značení to neznemožnit pro pozdější doplnění. Ve chvíli to znemožní pak šířkově, protože tam třeba několik desítek centimetrů prostoru prostě chybí, tak ta fyzika funguje a v tu chvíli tam to opatření opravdu znemožňuje udělat, jinak by sloužilo nebezpečně. A poslední ještě věc tady, co má samostatný nějaký výkres stezky nebo vůbec ta chráněná infrastruktura. A zase samostatné stezky, ty nejsou, nebudou skoro nikde. Pro ty oddělení, aby opravdu fungovaly perfektně, je potřeba mnohem víc samostatného vlastně toho prostoru pro ten koridor, protože úzký dělní stezky fungují výjimečně nebo možná na nějakým lokálním hrdle. Ale celkově to mnohem víc potom pro ty případy, které se i týkají Brandýsa a Starý Boleslavy, že to budou stezky tyhle ty společné, většinou samostatně trasované v lepších parametrech, které i můžou mít v souběhu dílčí pás, který je čistě pěší, anebo právě ty stezky pro chodce s podjezdem kol, kde opravdu ten chodec je na prvním místě a vlastně je to liniová obdoba pěší zóny, pokud tam je umožněn vjezd na kole.
obdobně potom ještě křížení, samostatný přejezd, přimknutý, združený, jak se tyhle ty věci potom dál mohou dají řešit. Tak jo. Názorně jenom pak ukázky, asi přeskočím dál. A takhle něco, co je tady zatím vlastně zase vypíchnuto i v kontextu těch dosavadních konzultací, projektů, to, co by dávalo případně smysl, a je to opět k diskuzi, o co se snažit prioritně v rámci nějakých úprav. Vypíchnu z toho, jsou to vlastně tři místa, uzly, jeden přímo u kterého vlastně se tady nacházíme, Komenského náměstí, další uzel je vlastně tady poblíž ulice Uřbitova, Petra Jilemnického, Kostelecká se jmenuje. A pak ve Starý Boleslavi to vlastně uzel tady právě Boleslavská, Jungmanova, Josefa Truhláře, tam nemáme. A vlastně jsou to tři klíčové prostranství, takový skoro nervový uzly, neurologický body v tom městě, který vyžadují celostní zásah, který bude řešit všechny módy dopravy i veškerý další estetický, architektonický, urbanistický hodnoty, včetně památkový péče. Ale jsou to tyhle ty tři místa, kde skrze cyklistickou nebo pěše cyklistickou dopravu to místo vyřešit nelze. A zároveň ve chvíli se na ně má šahat, ať už kvůli rekonstrukci pro auta, provozovky, primárně vyvolanou rekonstrukcí vozovek, tak aby se to neřešilo právě jenom pro auta, ale vlastně celostně. Čili jsou to vlastně tři klíčové uzly, který bez jejichž úpravy opravdu celostní, komplexní, vlastně je do značné míry, že značná část území je a bude vlastně pro ten pohyb na kole nebo pěšky i případně docela paralyzována. A já tohle projistuju asi ještě rychle, nebo jestli už dáme rovnou diskuzi, řekněte. Já to možná proběhnu velmi rychle. Velmi rychle. Protože jsem pravda trošku omlouvám se přetáh. Na druhou stranu, když bych teda chtěl, a bavili jsme se o tom v kontextu příkladu právě cesty, ať už nejenom dětí ze školy do školy, ale jsou to i příklad tady cesty z náměstí do krajiny. A budu-li to brát, takže jsem spíše teda to dítě nebo méně zdatný cyklista a opravdu nechci tady si rovnou najet na Pražskou a frčet po Pražský až do Prahy, ale budu se takhle komunikaci snažit vyhnout. Tak třeba v prostoru tady Masarykova náměstí v tuhle tu chvíli vlastně i možnost se fyzicky pohybovat je. To křížení samozřejmě už dořešeno není, ale je relativně snadno elegantně řešitelný. Stejně jako pak i ten režim, kde dneska v nějakém módu dokonce fungují auta, je řešitelný i tak, aby vlastně legalizoval to, že tam ty lidi už dávno dneska na tom kole jezdí. Ale pak je tady to právě to hrdlo i před budovou, v níž se právě nacházíme, kde i v rámci celostní rekonstrukce například možné s tím pracovat, takže tady například nebude dvoumetrový nebo 2,5 metrový pás pro auta, ale místo toho tam třeba bude ta chodníková plocha rozšířená a i materiálový provozní stvárnění se bude blížit tomuhle, a byť by ten proužek byl třeba jenom dvoumetrový, nikoliv 3,5 metrový jako zde, tak například vlastně pomůže tenhle ten neurologický bod vlastně propojit tak, aby i ten, nejenom ten, kdo je zdatný na tom kole, ale aby i třeba to dítě z rodiči nebo nakonec i později samo se zvládlo v tom městě pohybovat i přes vlastně mezi těma dvěma částma, který jinak ta urbanistická struktura úplně rozděluje. Takže v tuhletom případě i potom v Palachově před školou opět vlastně i při té rekonstrukci jsou tady velké možnosti, jakým způsobem pak ještě tohleto prostranství zlepšit tak, aby to nebyl buď jenom úzký chodníček, nebo jenom oparkovaná ulice. Obdobně se to týká potom i té návaznosti, ať už při řešení šraňků, nebo i napojení na tu síť klidnějších vedlejších ulic, které i z takovéhle legalizovatelné chodníkové stezky může rozhodně vypadat jinak než takto. A to i třeba v první fázi často nestavebně, až následně třeba pomocí stavebních úprav. Obdobně jako ten dnešní technický stav toho, v jakým způsobem se dá pohybovat těmi klidnějšími vedlejšími ulicemi nebo dál, rozhodně všechno jenom ne uspokojivý. Stejně tak jako některé propojky, které jsou samozřejmě využívané, ale v tuhle tu chvíli vlastně by zase si zasluhovaly potom nějakou celkovou rekonstrukci, revizi, aby se blížili mnohem víc tomu, aspoň tak, jak třeba vypadá labská stezka tady i na území Brandýsa nad Labem. Totéž obdobně průmyslová, již některé části sice mají i relativně široký chodník, který ale zpřesekán tak v takovéhle podobě křížením pro těžkou nákladní dopravu, či i pro dítě, tohle to je pak opět často spíš taková ruská ruleta, zrovna ten náklad jak odbočí, neodbočí a jak to dopadne. Stejně tak i prostor za zastávku, který je pak k dispozici, zase vypadá výrazně jinak odlišně, než třeba jakým způsobem je i v tuhle tu chvíli to řešitelný v rámci centra města. Obdobně i návaznost, kde samozřejmě dneska se na tom kole i tady ten flek je cyklista, jezdí nebo se hledají ty cesty bočními uličkami. Opět ta podoba, včetně těch rozhledů nebo možností, jak třeba z té široké stezky, která tady tomu předchází, jak se tam vlastně dostat, je taková limitovaná.
A obdobně i potom ve chvíli takováhle ulice může fungovat klidně i raději jako sklidená zóna 30 na předosti zprava, nemusí vypadat jako dopravní hřiště. Zároveň i obytná ulice by pak ve výsledku mohla být ideálně pobytovější, ale to je i věc, která při vzájemné odlobnosti cílové funguje. A potom všem se nakonec dostanete do kraje. Byl bych optimista, tak i toto v plnohodnotě v tom standardu, který tam byl ukázán jako ideální, by mohlo nastat třeba ještě jednou za našich životů. Na druhou stranu většina těch podstatných bariér je odstranitelná i třeba v řádu jednotek let, aspoň těmi akupunkturními zásahy. Tohle asi jenom prolistuju. Řada případů, kdy tady jsou vlastně stojany neúplně funkční, což je i vidět třeba názorně na tom obrázku, kdy ty stojany jsou, ale parkuje se všude jinde, protože to je prostě drátolam. Některý třeba jsou funkční, ale v blbých pozicích, by to jsou i třeba provozoven. Některých mě překvapilo, že ještě po těch asi 20 nebo 30 letech, co jsou starý, ještě někde jsou a nerozpadly se. Drátolamy fungují perfektně na koloběžky, ale na jízdní kola fakt ne. Tohle je zase horší třeba možná na údržbu nebo esteticky. Obdobně i parkování jako bike and ride pro kombinovanou dopravu. Třeba tady právě u terminálu autobusu ve Staré Boleslavi je vidět jasná poptávka, ale ta nabídka, kde teda rozumně zastavit, tam není. V Brandýse je to zase naopak. Tak, a z hlediska parkování u škol drátolami jsou perfektní věc, až tady se opravdu docelí i v tom množství, kolik dětí tady na těch koloběžkách, že opravdu drátolami vlastně perfektní parkování na ty malé dětské koloběžky. Každopádně potom i třeba, když bych vzal nějaký zdařilejší příklad, tak minimálně jako chráněný zabezpečení, třeba klecový stání, zastřešený pod zámkem, až třeba na ten typ stojanů. Tady zase možná trošku vizuálně výtvarněji pojatý teda stojan, ale rozumě asi pravdě, jakž takž fungující. Každopádně nějaké základní prostorové nároky, nějaké třeba doporučení, tohle jsou třeba pražský stojanet už montovaný ve vozovce nebo kotvený, třeba jednoduchý typ, standardní účko nebo cokoliv jiného, určitě pak bude fungovat víc než použít zatím většina teda toho, co je tady v průběhu let v terénu v těch různých typech. Tak, omlouvám se, bylo to trošku delší. Každopádně teď teda asi, jestli to pane místostarosto chcete nějak moderovat, nebo jak to teď provedeme? Tak, teď je ten prostor na dotazy, čili pokud nějaké otázky máte, ptejte se, nutno jít k tomu mikrofonu. Já bych panu Cachovi poděkoval za tu obsáhlou prezentaci. My jsme to chtěli vzít takovým širším rozletem, protože, jak už jsme říkali, ta tematika cyklodopravy v našem městě nikdy nebyla moc celkově pojednaná. Sami jsme tím byli nemile překvapeni, když jsme dorazili na radnici a viděli jsme, v jakém stavu rozjezdu jsou různé opravy silnic a komunikací a že se tam s koli vůbec nepočítá a přitom bychom byli hodně rádi, kdyby se tady na kolech dalo dojet, protože máme tady, myslím si, přesně dva kopce, které se dají v celku zvládnout, takže nejsme nejkopcovatější město, rozhodně by se tady na kole jezdit dalo, ale přesně jsme chápali ty obavy těch rodičů, kteří se zdráhají pustit svoje děti na tu ruskou ruletu v podobě pražské ulice, kde prostě nevíte, jestli se ten kamion, co se tam řítí dolů z kopce k závorám, rozhodne vyhnout vašemu dítěti nebo protijedoucímu nějakému nákladňáku. Takže to byl vlastně ten důvod, proč jsme začali hledat a připravovat takovouhle koncepci. Takže, jestli teď máte nějaké otázky ke konkrétním řešením, pan Sládek? Dobrý den. Já spíš než konkrétní otázku, mám krátký ohlednutí do minulosti a jedno velké poděkování. Já jsem jeden z těch, jak vy jste zmiňoval, pane starosto, kdo se tady snažili nějakým způsobem tu cyklodopravu posouvat dál. V roce 2017 s naším spolkem Sportmaker jsme tady rozjížděli nějaký jakoby prazáklad vlastně toho cyklogenerelu a nějakých aktivit a vlastně mám obrovskou radost z toho, že to, co jsme tenkrát vymýšleli, tak vlastně vy tím cyklogenerelem nebo tím návrhem jste potvrdil to, že i my jako amatéři jsme to neviděli zase tak odlišně a že spousta těch řešení, které už tenkrát jsme navrhovali, se tam propsalo.
A zároveň teda v roce 2018 město ty naše podklady jako strčilo do šuplíku a já potom vlastně v roce 2019, 2020, 2021 po každý jednou ročně jsem chodil na zastupitelstvo a ptal jsem se, jak to vlastně jako bude pokračovat a jestli už teda konečně oslovili někoho na ten cyklogenerál a nikoho neoslovili, až v roce 2022 po volbách vlastně mě kontaktoval pan místostarosta s tím, že si pamatoval, že něco v té cyklistice jsme dělali a já jsem mu říkal, ano, došlo to do té fáze, že ten základní průzkum jsme udělali a musíme jít cestou cyklogenerálu, ale to už nemůžeme dělat my, to musí dělat prostě super specialista. A teď, až tohle pošlu Pavlovi Krupičkovi, který se mnou jako to realizoval, tak on úplně se ukápne mu slzíčka štěstím, protože fakt jako super za mě, palec nahoru a moc děkuju. Já to jenom doplním, aby to nevypadalo, že nasazujeme na to minulé vedení radnice. Ono je pravda, že oni komunikovali shodou okolností s panem Cachem. To bylo takové legrační, já jsem mu volal, že jsem si ho našel na internetu, jestli by nám neudělal cyklogenerál a on mi říkal, že už přece jeden dělal, tak jestli ho nechceme dodělat. A takhle jsme se vlastně dohodli, protože popravdě řečeno někdy v tom roce 2018 Zdeněk Homolka pana Cacha oslovil, nějak se to rozeběhlo, pak do toho nějak vstoupily ty covidy a takový ty různý věci a nějak to zapadlo, takže my jsme vycházeli jednak z toho, co jste připravovali vy, vlastně jsme z těch šuplíků vytahali, co v nich bylo, ono tam se toho našlo hodně a nasměřovali jsme to k panu Cachovi, ta původní verze byla, že si to uděláme vlastními silami znovu, ale rychle jsme zjistili během prvního měsíce, že bychom tomu nebyli schopni věnovat toho času tolik, protože to je obrovské množství času projezdit si to město. Já jsem si sám třeba myslel, že ho mám proběhaný a proježděný hodně důkladně, ale až když jsem byl s panem Cachem se podívat do těch ulic a on mi říkal, je, vy tady máte uprostřed zastávky kandelábr, nebo schody vašeho kostela jdou do vozovky, to je hezké, to je takové zajímavé, když ty babičky vycházejí do té hlavní silnice ze schodů. Tak až tehdy jsem si uvědomil, jak třeba ta stará Boleslav je významně jako víc zanedbaná v těch dopravních řešeních než ten Brandýs. Jo, my jsme na to hodně zvyklí, že tady žijeme celý život nebo mnoha desetiletí, tak už jako to tolik nevnímáme. A pak, když jdete s tím člověkem odjinut, který tomu rozumí a ukazuje vám to, tak si říkáte, no, to se vlastně asi dalo řešit jinak. A to je teď úkol toho cyklogenerálu, že si takhle zmapováváme ty věci a budeme se snažit jednu za druhou nějak vyklírovat typicky ty schody do kostela, doprostřed té 610 asi nezbouráme a neposuneme a tu 610 asi taky nepřeložíme, takže tam to bude kontumační prohra, ale jinde bychom to nějak zvládnout mohli. Já možná jdu doplním, že určitě ty schody jsou krásný a mají tam zůstat, ale je pravda, že u té zastávky autobusy, které o kousek dál mě opravdu zjelo, to jsem ještě u nás neviděl navíc autobusových zastávce, kde se točí minimálně desítky, nejvíc autobusů za den, že opravdu stožár veřejného osvětlení u nástupní hrany, ale jako ve vozovce, tam, kde má právě ten autobus, kde autobus najíždí do zastávky a kde má stanicovat, ale řidiči to evidentně znají, že ta lampa zbouraná není, když to v tom místě, kde fyzicky má ten autobus stát u toho kraje. Ale jinak ještě k tamtomu vlastně je pravda, že vlastně já už právě před těmi několika lety vlastně právě jsem byl tehdy nějak předběžně osloven, pak i tady jsem jednou byl právě na návštěvě na radnici a pak už se vlastně nic nestalo až teď zase. A to bylo pak i to poslední právě tenkrát to setkání tady v Brandýse, to bylo někdy tuším za covidu, mezi covidem, někdy tak, no. Pojďte, ptejte se. Tak když už, dobrý den, Jiří Nečásek. Já teda můžu říct, že tady jezdím skoro 50 let na kole a to, co jsem měl ten dotaz, že jo, první jakoby nenajíždět bývalý vedení, ale musím říct, že těch 40 nebo předtím, že ani nebyly kola pořádně, se tady toho moc neudělalo pro cyklisty. Jedni je polabská cyklostezka a druhý teda nevím, jsou i nakreslený cyklopruh v Houšce, to je jediný, co je jakoby udělaný.
člověk druhý jako vidí, že v Rakousku to nějak jde. Jo, já nevím, mě ještě jako pak možná se vrátím k dotazu. Já si myslím, že už trošku budete mít možná jakoby navrhnutý, jak třeba tu dopravu umístit. Jo, já si nemyslím, že řešením to převíz po pražský a po celý jako tím středem toho města, jo, protože všude jinde, že jo, já sám jezdím, tak jezdí člověk nějakýma zadníma uličkama, jezdí přes Hluchov a jezdí takhle, ale to je spíš asi o vyřešení nějakých těch hlavních problematických míst, protože já bych to viděl koncepčně tak, že vy potřebujete, řekněme, je první to město, kde vy potřebujete propojit ty klíčové body. Jo, první třeba, já bydlím skoro na konci Starý Boleslavy, první nemůžu se dostat na vlakový nádraží vlastně nijak, jo. To je jedna věc, protože tam je nějaká úzký chodník, který dřív byl úplně rozbořený, teď je teda hezčí, ne úplně všude celou cestu, jo, a teď není se dostat. Autobusem tam nedojete s kolem, protože tam vám ho nevemou, takže ten člověk tam musí na tom kole nějak dojet. Takže první asi logika je, že by měly být propojený vlakový nádraží tady těch dvou měst. Další, že jo, jezdím třeba na Zápskou, další, jak se tam vlastně dostat. Máme už naježdění nějaký cestičky. Dostat se do sportcentra ze Staré Boleslavy, dostat se vlastně až na zahradní město, kde třeba bydlí nějaký příbuzný. Takže člověk to má nějakým způsobem jakoby vymakaný, jak proježde nějakýma cestičkama a tak, ale třeba jsou tady opravdu ty děti a věc vozíkem přívěsným opravdu pod kola autobusu, nemluvě s dítětem, který ještě není úplně jakoby si jistý, takže mě jde spíš o ty problematické místa, kde já se třeba dostanu, jakoby, když si jet na nádraží vlakový a chtěl bych z Brandejsa, jak se dostanu zadem přes Luchov, můžu jakoby vynechat to náměstí, i když předpokládám, že jsou tady dvě věci, co by město mělo chtít, jako aby se lidi po městě dostali, aby se lidi přijeli podívat, že jo, chtějí se lidi přijet podívat do Brandejsa, do Boleslavy, a ne abych tady zabilo auto, ale aby se teda opravdu dostali na nějaký, nějakým těm klíčovým památkám, jo. Myslím si, jak tam byla ta smrtelná nehoda, samozřejmě já se snažím maximálně vyhýbat těm kostkám a všemu. Říkám, jezdím na silničním kole, jezdím na horským, jezdím s dítětem na i všechno tyhle možné. Já si myslím, jestli třeba máte už nějak jako rozmyšlený, že jo, ty mosty, to je nepřekonatelný, to už dneska je nevyřešitelný. Chápu, jestli tady jako nějaká lávka, ale mě třeba i zajímalo, jak po té lávce vlastně pak by se měli lidi přivízt do toho Brandejsa a potom Brandejsa. Mi se zdá, že ta Stará Boleslav je taková relativně snažší, protože tam je plno zadních, je tam ten Hluchov, projedete zadem, jediný blok je, řekněme, od toho Penny pak dál k tomu nádraží, nemluví o tom obchvatu, který dneska vlastně odříz tu Starou Boleslav od celý té Lhoty a od tamhle z těch míst a od toho se bavím se všema kamarádama, říkají, proč se tam neudělal podjezd, jo? Tak jako to udělají kdekoliv v Rakousku, se tam udělá podjezd a ty lidi to podjedou, nemusí vůbec přejíždět přes silnici. Jo? Takže já jsem spíš měl ještě dotaz, jestli druhá věc, jakoby řešení, pak je samozřejmě problematický ty labské cesty přes to Zdymadlo, jo? Jestli třeba to taky je nějaká, jak by tohle to bylo řešitelné, protože věřím, že se ty věci dají jakoby nějak zadem navíc, že se dá určitě změnit, udělat pruhy, udělat jednosměrky a v podstatě jde o to nějak jakoby navíst. A jsou věci, které jsou možná jakoby hodně urbanistické, kde je potřeba postavit lávku a jiný, kde to je vyloženo o těch pruzích. A možná to není úplně o tom, že asi jako potřebujete na to náměstí ty lidi přivíz, aby mohli, ale bych chtěl ideálně ze Staré Boleslavy dojet si vyřídit věci na městský úřad na kole, nejezdit za drahý peníze autobusem nebo nedej bože autem. No. Takže to bych měl ještě dotaz. A pak druhý teda úplně na tom konci, teda ty Stojany, to byl dobrý příklad, já bych poprosil, abyste, když tak město nějak směřovalo, aby dávali peníze do něčeho smysluplného, protože většina těch Stojanů, tam prostě člověk si nedá dražší kolo, protože si nechce odřít vidlici. Ty, co jsou na zemi, to vám vohne zase disk. Nemluvě o tom, že samozřejmě tam dáte drahý kolo a ho můžete zamknout jenom za to přední, který kdokoliv během několika vteřin otevře a když má auto, tak vám ukradne kolo za desítky tisíc během několika vteřin. Jo. Takže to není jako zamknutelný. Takže aby se když tak dělali stojany, které mají smysl pro lidi a které nejsou jenom jakoby nějak jakoby na ukázku, že jsou udělané stojany, tak jako si některé města dělají, máme tolik stojanů, máme tolik cyklostezek, což jsou vloženě jenom nějaké jako čáry na silnici, které nemají víceméně smysl. No. Takže já bych možná teda můj dotaz takhle jenom k tomu řešení těchto těch problematických míst, jestli už to je, tak jste postoupili, nebo zatím je to, že nějaký tyhle zatím ještě vyloženě koncepce jo. Začáteční. No. Já to možná shrnu nejdřív, pan Cach vám pak ukáže nějaké konkrétní řešení. S těma cyklostojanama to máte úplně pravdu.
tam se to bude muset změnit, budeme muset prostě pořídit nějaký smysluplnější na smysluplný místa. Vtipná třeba situace s tím parkovacím domem v Brandýse, kde máme nádherný bikeboxy, to jsou takový ty oranžové schránky, ze kterých to kolo neukradnete, akorát, že jsme je nezapojili, protože za zapojení se platí nějaký měsíční fee. A my vlastně to předchozí vedení asi nevěřilo tomu, že by to tam lidi používali, takže ty bikeboxy do dneška nejdou používat a my přemýšlíme, jestli to má smysl zapojovat teď, když tam vlastně jako není důvod, proč byste parkoval v parkovacím domě s kolem, že jako tím vlakem nikam nepojedete. Tak to je ta první věc. Ta druhá věc, jo, my jsme si udělali seznam těch zájmových bodů, jak tomu říkáme. To jsou pro nás především školy, školky, obchody, do jisté míry i nějaké fabriky větší tady, ve kterých je vysoká zaměstnanost místních a samozřejmě úřady nebo polikliniky, doktoři, takovéhle jako zájmové body. A ty byly vstupem pro tuhle mapu, kterou vám za chvíli pan Cach ukáže. Já když to měl zgeneralizovat, tak jsem vždycky říkal, že bychom rádi, abychom se na jaře, respektive naše děti na jaře, příštího roku dostali na kole do těch našich hlavních škol, to je Výsluní, Palachovka a ve Staré Boleslavi, z co největší míry toho spádového území a vyhnuli se těm nejdramatičtějším záležitostem. Typicky vůbec si nemyslíme, že by děti měly jezdit po Pražské ulici, maximálně by jim měly někde křižovat co nejzabezpečenějším režimu, protože ty děti desetileté, rozhodně ne první stupeň, který jezdí třeba na Jungmanku, teda na Palachovku, tak ty byste jako rodič sám nepustil, já sám jako mám strach tam ty děti pustit. Nicméně existují cesty, kudy prostě projet zadem a jak říká pan Cach, s barvou a se štětcem by se to tam dalo uspořádat tak, aby ta cesta byla pro děti komfortní a bezpečná. To byl vlastně to základní zadání. Ty další body, to už je potom práce na další roky. Takže jestli si třeba něco můžeme ukázat rovnou, jak by to vypadalo? Já vezmu ještě postupně budovy, protože jinak jak na začátku zazněla ta hošťka. Ještě zase z obcí tady Polabiko trochu dál. Takhle, ono vlastně tam je vlastně ten hlavně ta absurdita toho celého provedení, ono to vlastně není ani jako cykl obousměrka, on je to vlastně jako levej jízdní pruh pro kola a pro brusle, který je stejně dosměrný jako pro ty auta. Jo, on je to tady vidět, já možná to můžu takhle ještě přiblížit, ne, tady nefunguje kontrol, ale... No, možná spíš jsem nevyjádřil správně jako Hluchov, protože Houška to ani nemá, že to není vůbec žádný dopravní smysl, to je jenom kousek dostat se do Letňáku a na tenis, že to je spíš jako rekreační, řekněme, ten okruh. Já jsem myslel, že třeba přes Hluchov, že vlastně to je část, kdy člověk jezdí mezi Brandýsem, Boleslavi, jezdí přes Hluchov, kde jsou dokonce dvě cesty, že jo. Ale pak jde zase, že jo, jak to tam někde jako napojit, ale spíše problém naopak, když člověk jede, tak se vynoří. Já se přehodím do té mapy, to spíš jenom to, jak tady jsem říkal, tak vlastně ono je spíš problém, že třeba ono i v mapách je to jako cyklo obousměrka. Ono i to značení tady vypadá jako cyklo obousměrka, ale vlastně to vůbec tady na tom vjezdu, nikoliv už tady, ale vlastně paradoxně je, že ono je to nefunkční cyklopruh s brusloprůhem společně s autama, kde člověk jde teda na brusích na kole vlevo od aut ve stejném směru, protože tady se parkuje, a co rozhodně bych jako uživatel spíš uvítal, že když pokud jdu na sportoviště, pak zase jdu nejkratší cestou do centra, že to nemusím objíždět okolo, že právě tady to budu moc použít třeba obou syny. Čili celá i tady ta oblast je jako jedna z těch věcí, která by zasloužila úplně totální revizi, de facto odstrojit a značení začít znovu a lépe a úplně jinak. Ale když se přehodím teď do tohohle, ono vlastně k těm tématům, co tady vlastně budou co zaznívali, ono vlastně je to přesně na úrovni těch provozně prostorových charakterů. Já teď nechám to asi připnutý možná takhle s tou katastrálkou, nebo jestli chcete radši ortofotomapu dát na pozadí, ne, tak tam můžu hodit to. A nebo tady byla ještě verze, teda, kde jsou hlavně popisky. Tady na týde, ještě... A ona se teda jako je první dotaz, teda se potenciálně by se dělaly lávky dvě, že by se překlenulo i
Ano, toho zdymadla i pak přes ten, že jo, za tím ostrůvkem. Ano, je potřeba se dostat přes obě části řeky, protože jinak to nemá smysl a vlastně byste měl výjíždět na tu hluchovskou mlatovou cestu. Což je ten ideál, jak se vyhnout tomu mostu, který dneska pro tu cyklodopravu nedostačuje. Vůbec technicky jde před tou plavební komorou, jako tam ještě jim udělat nějaký most. Tento týden bylo jednání, zdá se, že se to podaří dohodnout, přivěsit to na ty vrata té komory, tak, jak se to dělá v některých civilizovaných státech západní. Tak, už ne, já se omlouvám, jak se to kouším. Já to zkusím znova. Že by to bylo jenom tak. Teď se to kouslo, úplně koukám. A nicméně tady na tom výkresu jsou nakreslené všechny tři varianty překonání toho zdymadla, jestli jsem dobře koukal. To ukázat, tak to se omlouvám, nebo že právě tady někdo to přehodil. By to mělo běhat v pohodě. Tak, ono jde o to, že vlastně některé ty věci klidně můžou nakonec i v tom výsledku zůstat klidně jako variantní jako opora a vlastně tady na tomhle detailu, a to ještě takhle zvětším, vlastně tady je soutisk věcí, které jsou každopádně v nějaké podobě v běhu nebo které by vlastně ještě se měly dotahovat nějak dál. Tohle to je věc, která vlastně prakticky v přípravě. Je to vlastně to místo, kde byl historický most a vlastně vznikne tam de facto nový most čistě pro pěší cyklistický pohyb, vlastně lávka do té nábřeží. Tady je právě přes ten plavní kanál vlastně nakonec byly i ty jiné varianty, které otázka zda vůbec tam zachovávat jako nějakou územní prostou rezervu nebo je odepsat jako z řady důvodů vlastně ne úplně vhodný. Ale to, co v tuhle tu chvíli vlastně v přípravě vlastně právě potom v projednávání vlastně rozšíření vlastně toho mostu, de facto vykonzování z návazností dál. I tady pak je třeba k diskuzi, zda vlastně i pak se snažit tu hlavní trasu mít i klidně nasměrovanou právě tady. Tady to zatím necháno jenom vlastně tence, ale vlastně v tuhle tu chvíli zase tady určitě nějaké dílčí úpravy ještě by chtěli oproti třeba té studii, která teď je vlastně k dispozici províst, protože tam třeba některé ty detaily by za pěšociklo nefungovaly úplně. To jsou schody, že jo, tam. Tam jsou schody, ale vlastně to, co je pak třeba v té studii, jo, ale nebo i beru si nějaký údržby nebo nějaký jako prostě, aby tam nevznikaly nějaký stísněný zákoutí, obtížně udržovatelný a podobně, čili, ale je to nějaký vztah, který tady bude fungovat, řekněme, v tom chráněném standardu, či když budu chtít jet na kole v prostoru společně s chodcema, nikoliv s autama, což se týká beru vlastně v obou těch situací, tak tady vlastně pak vznikne tahle ta trasa, případně ještě podle ty další diskuze i klidně ta hlavní bude navedena tu úsovku nebo tudy. Ale vlastně ta vazba bude fungovat a bude konečně alternativa, než to, že nemám dneska jenom tu vozovku a jenom vlastně chodník, který je čistý chodník a i ten prostor na to, aby tam bezpečně bylo legalizovatelný, že by se dalo jezdit na ten dnešní stavební stav na kole potom chodníku, to určitě ne. Na druhou stranu zase beru, že ten cílový stav i s ohledem na to, že ten most zase není až tak dávno rekonstruovaný, je takový, že dalších těch pár desítek let vlastně ta silnice v ideálním stavu bude fungovat, takže tam místo pikťáků budou cyklopruhy a ono pro mnoho lidí nebo tras cest to prostě má přesně ten smysl a nejenom pro toho, kdo třeba do toho svědčím kole jde z Prahy někam do Jizerek, ale i prostě pro řadu těch jako vlastně místních stavů je fajn, že pak na výběr prostě ta možnost nechtějí tady delší trasou se ztracenýma spadama, ale každopádně bez aut, ale především dětma, pejskama, hrbolkama někde a podobně. Nebo mít tu možnost vlastně opravdu čistý, rychlej průstřel s cyklopruhem, nikoliv s pikťákem. On jenom ten rozdíl je v tom, že v tu chvíli správně, čistě z hlediska legislativy je to tak, že v tuhle chvíli každý vozidlo, je to osobní, by mělo dát blinker předjet přes proti si s metra a půl odstupem. Když to ten pruh, právě i protože to je jízda v pruzích a umožňuje mnohem lepší odhad i těm, kdo ten odhad úplně nemají, tak vlastně umožňuje tu jízdu v pruzích a tím, že tam je nějakých základů většinou 8,5 metrů nebo pak 8 metrů, tak vlastně to přelinování by pomohlo nejenom to, že opravdu to sdílení prostoru vozovky bude vypadat a fungovat mnohem líp než dneska, ale má to i ten dopad do těch práv, povinností, co to spolu veze. A tím, že vznikne i tady tato alternativa vedle chráněná, tak pak řekněme pro tuto lokalitu je to více nějaký asi dlouhodobějc vlastně
stav ideál, který funguje. To, co je spíš, když se takhle odzoomuju, otázka vlastně v širších stazích, protože zatímco autem mám ještě na výběr jako alternativu jet po dálnici, což na kole ani pěšky nemám, na kole i pěšky jsem dneska vázaný, jenom na ten úzel a hurá za to, že v tomto místě budu mít v této lokalitě dvě možnosti, v jakém standardu překonat Labe i plavební kanál, ale na druhou stranu pořád vlastně to nic nemění na tom, že i ze všech návazností v krajině nebo v okrajových částech zástavby musím vždycky tady přes historický jádro do centra a pak zase přes historický jádro nebo už tady krajinou částí zase někam pryč zpátky. Čili určitě jedna z těch diskutovaných věcí je, a ono to i souvisí potom třeba s nějakýma dalšíma opravama, ŘSD a podobně, mít tady v nějaký podobě každopádně v rámci toho mostu dálničního, mostní estakády, dořešený, doplněný i pěší cyklistický vlastně překonání Labe i v nějaký třeba takové poloze, jako vlastně v jednom směru, v jedné nějaké vazbě. Další otázka, tady jsou i vlastně převzatý ty čáry, tady proto jsou i zase s otazníkama i s trošku odlišnou barevností. Tohle to jsou třeba nějaké věci, které jsou, a teď abych nekecal, tato je myslím v plánu, v územním plánu a ta druhá, teď si myslím, jestli je v regulačním plánu, nebo taky byla v územním plánu dokonce variantně, nemusel by se připravit do jiného výkresu, ale protože se to načítá na to počítači povolil, tak nebudu přepínat. Ale každopádně vlastně tady teď otázka, zda a v jaký podobě to tady držet minimálně i jako aspoň územní rezervu, byť je jasný, že oni na to asi peníze tak nebudou. Nebo a zda a jak, a ono to je vlastně i velmi úzce souvisí právě i tato diskuze taky vlastně tady třeba byla na stole, kdy a jak by minimálně jako územní rezervu, pokud tady vznikají ty územní studie zde, mít tady vlastně prostor pro to, aby ty dva obchvaty, které tady takhle vlastně jsou, byly vlastně třeba jednou propojený a fungovaly pro auta, ale i pro kola, i pěšky, a aby se to i v těch návaznostech chovalo i víc, ať už jako ulice v rozvolněných zástavbě, kde i třeba stromořadí, jsou tam i vysloveně cyklopásy nebo stezka vedle. Ale kdyby tenhle ten koridor se minimálně nezabil, protože ve chvíli se to tady i tady zafáká rodinnýma doma se zahrává, tak jednou proždy vymalováno, protože to tam nikdo neudělá. Ve chvíli to ještě by byla aspoň nějaká výroba, něco, co je spíš položka v účetnictví, tak třeba po nějaké době ještě je to vůbec reálný se o tom bavit, ale třeba u takovýhle parcelace a takovýhle využití ne. A v tu chvíli je třeba vlastně i vlastně na stole scénář, který zase není úplně reálný v tom, co je dneska v územním plánu, ten funguje vlastně jenom z poloviny, protože tady je takovýhle jako obchvat toho historického jádra města, což řeší problém historického jádra Boleslavy a v tu chvíli například třeba tady ta část by mohla fungovat tak, že tam standardně bude moct člověk jenom pěšky na kole nebo veřejnou dopravou autobus, ale nebude tam ten transitní provoz aut, který v tu chvíli se odehrává tady okolo. A v tu chvíli zase třeba tady ta celá část toho území funguje úplně jinak. Ale vůbec mi to nevyřešilo, ale ty problémy, které mám na druhé straně Brandejse. Pokud by naopak jednou klaplo tohle, pak jsou i opravdu scénáře, jak hodně můžu docílit toho, že opravdu tady nebude ta transitní zkratka pro auta, která kolabuje ve výsledku obě dvě ty města, ale bude to opravdu fungovat a pak ta škála možností i po právní stránce potom v daném čase je obrovská. Od nějakého, jak beru, úplně tvrdého uzavření, čili když pak vezmu ten extrémní scénář, i odsuť autem, sem autem, si to musím obět okolo, ale tím pádem mám tady najednou úplně řádově nižší intenzitu provozu, a najednou je tady radost se pohybovat pěšky, nakonec jsem úplně kdekoliv po obou městech za pár minut. Nebo je to nějaký kompromis nebo řešení i tím, že to je třeba přes nějaký dynamický mýto v čase řešení a podobně. Problém každopádně a ještě dlouhodobě tohle toho stavu je, že jediný, kde pak ty auta dostávám z břehu na břeh, je každopádně dálnice a tohle to hrdlo. A i pokud se dostaví tyto obchvaty, tyhle ty dvě etapy tohle obchvatu, a pokud možná se podaří některé bariéry nevytvořit a nebude to na úkor vůbec prostupnosti toho území, což teď vlastně tady ty problémy někde to má, a tak pokud nebude fungovat to propojení těch obchvatů navzájem, tak vlastně ten problém tady bude pořád obrovský. A pak když prostě jdete do detailu, i vlastně na ten detail i toho historického jádra města, tak ono vlastně, celá ta koncepce spočívá v tom, že opravdu by měla fungovat co nejlepší plošná prostupnost, s tím, že i tady jsou právě vypíchny některé ty trasy vazby, o které dává smysl usilovat i třeba, aby fungovaly právě v tom chráněném standardu, opravdu bez aut. A na řadě míst prostě nedílnou hold součástí té koncepce, že ten prostor s těma autama, byť ne v vyhovujících podmínkách, úplně hold bude dlouhodobě sdílený, protože prostě není kudy nudy. Ty historické domy zbourat nejde, je to navíc fyzicky ještě takhle jako
jinak pod někde i pod pohádkovou ochranou, je to soukromý vlastnictví, je to nějaký po staletí vyvíjený, stabilizovaný území a ono s tím prostě vlastně nejde fyzicky hnout. Zase, i v tom detailu třeba vestou k těm dětem do škol, a možná to ukážu ještě, jestli můžu teda ukázat tu, jenom jak jsem ještě dělal na to pondělí tu Kumenskýho. Jo. Tak to, já to ukážu pro tenhle ten detail a teď to ukážu pak ještě na dalším výkresu ve větším detailu. Mám-li tady vlastně školu vlastně mateřskou školku taky vedle ještě Palachova a chci-li například docit toho, abych se mohl, a teď i beru v modu už starší dítě nebo dítě s rodičem, dostat kamkoliv vlastně bezpečně, tady do sídliště nebo tady vlastně někam dál po městě, do Zušky. Tak vlastně dneska jediný, co můžu, že buď to tady skončím na tom uzoučkém chodníku, co je tady před domem, nebo skončím tady na tranzitní silnici ve vozovce, nebo tady se teda promotám po úzkých chodničkách, po přechodu a tady se někud nějak dostávám. Každopádně třeba tady Rigrou se ani nedostanu, protože je jednosměrná a podobně. A teď jde o to, že vlastně pak součást těch opatření, že opravdu to nejmenší je docit to, aby Rigrova fungovala jako cyklo obousměrka. Určitě to pak ale o tom, že by bylo potřeba i tady výrazně ještě zrevidovat tu Palachovu, aby například v té široké vozovce, případně ještě až do chodníku, to nefungovalo pak jako třeba parkoviště celý, ale by tam byla možnost primárně hlavně vyložit, naložit věci, ale třeba minimálně na takhle exponovaném místě mít třeba prostor, kde si můžu na celý den nebo dlouhodobě třeba odložit auto, je vlastně absurdní, když je to auto můžu odložit o 100 metrů dál, kde se mi ale pohybuje o desítky, stovky lidí denně míň a než tím blokovat třeba takovýhle prostor. Já, a vlastně tohleto klíčové místo, který navíc vlastně asi možná směřuje k nějaké zase ještě revitalizaci s ohledem na to, že tady je záměr teda Susky krajské správy údržby silnic vlastně Středočeského kraje to tady revitalizovat. Tak vlastně tohle je právě jedna z těch lokalit, která je tady vytipovaná k tomu detailnějšímu řešení. A já vám teď ještě tak ukážu jenom koncept, který jsem teď právě připravoval vlastně pro tu diskuzi už na základě předchozích vlastně materiálů, které už byly na stole. A je to právě jedno z těch míst, který i třeba teď je vlastně v rámci tohle právě zpracovaného detailu, ale určitě není reálný pro celý to území řešit do takových detailů, navíc v případě, že není jasný, jestli ta věc bude se dělat za rok, za 5 let nebo za 10 let, že ty věci a kontext mezi tím se změní. Čili vlastně dává smysl i právě v rámci toho akčního plánu jinak odchytávat věci, které jsou každopádně na stole, a pak každopádně věci, které... Jo, ono se to otevírá, takhle já to... To otevřu, tak dobře, tady se totiž otvírá někdy v nějakém okýnku něčeho a nevím, proto to možná totiž zpomalit ten počítač asi. Takhle, já to otevřu možná takhle na full screen. Tak, a jenom pro tu orientaci, teď už se přepnem z té červený, modrý, zelený, možná jsem tady mohl ještě připnout jako pro kontext, ale vlastně, když se na to podívám z hlediska té koncepce, která je v těch čarách barevných, tak je jasný, že tady mám červeně ty vozovky, je to místo, kde každopádně je součástí koncepce, aby bylo možné projet vždycky na kole s autama. Když už nic jiného, aspoň tam jsou při zásahu do signalizací, aspoň ty prostory pro cyklisty. V nějakých návaznostech dál už i třeba je reálný udělat cyklopruh, ale tady v nějakých částech stejně ne a ani nikdy nebude, nebo i v tu chvíli nedává smysl, aby byl uzoučký chodník vedle široký vozovky, kde je cyklopruh, kdy tam lidi se ani nevejdou na chodník. A pak je to stejně třeba přerušení řazením. To, co je ale tady vlastně pro tu úvahu nebo pro tu rozvahu, co s tím prostě teď dělat, je vlastně třeba klíčová právě ta zelená čára. A ta zelená čára, já to takhle ukážu jenom myšítkem, je právě zde. A pak vlastně ta návaznost do té uliční sítě dál. A pak je tady vlastně zde a zase návaznost k zámku a podobně dál. A vlastně tady byly teda teď ještě s ohledem i na nějaký dosavadní podkladový studie historického nějaký dvě základní situace, které se primárně liší tím, jestli tady pravý odbočení je v rámci křižovatky, která tím bobtná, ale tady už je to případně celý, jestli ten prostor nebo je to ten bypass a má to nějaký dvě takhle výhody. Každopádně, já když se vlastně přiblížím takhle do toho detailu, a to ukážu tady na tom, s tím, že tady třeba ta plovo přechodu je tady. Ale tak je vlastně podstatný, že třeba princip pak takový, jako co s tím prostorem udělat, tak určitě platí v rámci možností co nejvíce rozšířit vlastně chodníky a zúžit vozovky tak, aby vůbec ten prostor adekvátně tomu, kolik lidí se tady pohybuje, kolik je tady vlastně zdrhů cílů dopravy, když to řeknu dopravácky v tom, ale vlastně tak architektonicky, historicky hodnotným prostředí. Tak aby to místo pokud možno fungovalo zejména i za ten pěší pohyb, za vlastně nějakou pobytovost toho místa a zároveň to, co je tady tvrdě vlastně jako vstupní vklad za automobilový provoz je celkem striktně daný.
A pak vlastně vezmu, že by to tady byl teoretický prostor sice na to ve většině toho mít ochranný cyklopruhy, ale ne rozhodně pro všechny směry jízdy a navíc ne ani v těch třeba pak řadácích, tak vlastně naopak dává smysl tady v tu chvíli opravdu tou cestou, to je ta červeno-modrá čára, proto i v té koncepci červeno-modrá, opravdu jít do toho, že se ta vozovka naopak co nejvíc zúží tak, co, jak je vyžadováno automobilním provozem, a na kole to můžu samozřejmě legálně projet, prostě jdu s autama za sebou v řadě, ale je tady co nejvíc přifouknutý ten prostor a pak je důležitý kam a jak, je to na prověřování z hlediska sítí, případně stromů. A vlastně, když to ukážu tady v tom detailu, tohle je ten dnešní pás, který tady dneska je. A dneska, navíc ještě naprosto nešťastně na tomhle místě nejužším, je prakticky dvoumetrový chodník. Má to asi 2 metry a pár centimetrů, 10-20 centimetrů. Kde ještě najít, všichni čekají, až dostanou zelenou, aby mohli přejít. Tak vlastně třeba smysl té koncepce je právě v tom, že vlastně ten chodník na tom hrdle se víc než zdvojnásobí. A prakticky tohle to je ta dnešní obruba tady. Tak vlastně to, kde se dneska parkuje, je stín nebo jenom prostě široký pruh vozovky, tak minimálně tento prostor, aby tady byl aspoň dvoumetrový pás, který třeba v té odlišní dlažbě, která i umožňuje tu jízdu, tam byl. Pak, aby byl minimálně tady půlmetrový odstup, nebo tady, aby byl vyčkavací prostor pro někoho, kdo čeká na chodce a nebyl v kolizi s tím pásem. Nebo naopak, aby tady byly i ty možnosti rychlotáčkového zastavení, zase i s bočníma odstupama. Tak vlastně tohle je nějaký třeba koncept, který by umožnil to, že nakonec i to dítě samotný klidně třeba ze školy si může v klidu skočit na náměstí, nebo tady přijede dál, pak vlastně já to ukážu na tomhle, může do obytné zóny, do Zušky, nebo kamkoliv vlastně dál, protože pak i jenom dílčí úpravou té signalizace, tady můžou být vlastně přechodopřejezdy, které umožňují zcela bezpečně a legálně provoz i na tom kole ve společném prostoru s chodcema. Zároveň i třeba ty vyčkávací prostory pro chůzi nebo i pro tu jízdu na kole jsou tam, kde vlastně jsou nejenom ty přirozené vazby, tím, že tahle vazba supluje jak tuhle vazbu, tak naopak ty vazby jsou dvě, ale vlastně jsou i tam, kde vlastně to nevadí, ten prostor je přehledný a není to třeba to kolizní hrdlo. A jasně, že čistě z pohledu cyklistický dopravy stav ideál by tady bylo mít samostatnou stezku oddělenou od všeho a úplně, například, jako by ve chvíli tam je vlastně dneska transitní provoz, tady v tomhle hrdle to je asi největší intenzita v celé Boleslavi a Brandejse, asi 15 000 vozidel za den. Tak na druhou stranu samozřejmě ten stav cílovej i souladu s tím charakterem území bylo takový, že tady vůbec není transitní automobilový provoz, je tady de facto něco mezi zónou 30, obytnou zónou z jiný prostor a veškerá to byla doprava jenom cílová, protože veškerý transit i v rámci města transit se odehrává prostě okolo, ne skrz jádro. Ale minimálně pro těch dalších několik desítek let je pravděpodobně tohle tak jako jediný asi reálný scénář, jakou cestou se vůbec vydávat, pokud teda tady bude vznikat nová křižovatka upravená a bude signalizovaná, tak získat co nejvíc prostoru pro ten pěší a cyklistický vlastně a pobytovost okolo. Zajistit, aby tam opravdu ty parametry byly tam, kde jsou potřeba, nebo naopak to nebylo tak, že tady to bude zúžený, či už tam pak na tom kole nejde právě v té vazbě, která má i ty návaznosti a víme, že ty návaznosti můžou fungovat. A je to samozřejmě takový relativně pracný hledání nějakého kompromisu mezi ideálem a možným v reálném čase. A to, jestli třeba za dalších 20-30 let se i podaří, že obchvaty budou dostavěny, zprovozněny a tady bude jezdit desetina, dvacetina aut, co dneska, že to bude jenom lokální cílová obsluha, tak hurá za to, pak tady můžete mít úplně perfektní prostředí pro pohyb pěšky a na kole. Ale to zatím bohužel není a asi oba asi dlouhodobě nebude na stole a ani město to neovlivní, nebo ovlivní jenom velmi omezeně. No, město to z větší části neovlivní. Tady je dlužno říct, že podle všech těch dopravních modelů, které máme k dispozici, tak i když se postaví kompletní brandýský obchvat, tak vlastně nám přes ten most bude hrozit neustále značné množství dopravy, mimo jiné, protože se dostaví zřejmě v nějaké dohledné době ten severní obchvat Prahy, takže spousta vlastně těch řidičů z těch vesnic nebo těch řidičů, kteří budou zoufalí z toho, že D10 se ucpává z pravidla už na úrovni Brandýsa, někdy i Staré Boleslavy, tak si budou prostě tu cestu krátit přes náš most a přes naše centra a my nemáme úplně teď nástroj, jak se tomu vyhnout. Já jsem jenom chtěl říct, že tohle byl vlastně takový jako nejsložitější
asi nejsložitější dopravní řešení, nejsložitější promítnutí toho cyklogenerelu do konkrétního prostoru, jakým je tady hodně komplikovaný náměstí a průjezdnost Ivanem Olbrachtem a Masarykovým náměstím, ale to je právě to uplatnění toho cyklogenerelu v praxi. A takhle jsme teď postupovali v několika případech konkrétních, kde už se schylovalo nebo začaly rekonstruovat silnice. Typicky další věc je třeba ta rekonstrukce Kralovické, která se teď chystá. Asi nejviditelnější to bylo na nějakých úpravách, vlastně, které se týkají toho brandýského obchvatu, kde právě hrozilo to, že se nám některé ty záležitosti uzavřou, a to, co vy jste kritizoval v té staré Boleslavi, že prostě se odřízla část vlastně katastru nebo část města tím obchvatem, tak to hrozilo i v tom Brandýse, ale v tom Brandýse se s tím ještě něco dalo dělat, takže to bylo to, co se teď půl roku velmi intenzivně řešilo, aby tam vznikly nějaké podjezdy nebo nějaká inteligentnější dopravní řešení, než je ta ruská ruleta. Možná nejdřív slečnu, jestli... Stanislava Fischerová, já bych se konkrétně chtěla zeptat. V současné době probíhá rekonstrukce ulice na Nižším Hrádku. Tady ta ulice byla i, je to v centru Brandýsa, v památkové zóně, tady ta ulice byla i zmiňovaná v tom vašem konceptu. Jestli už v současné chvíli nějaký návrhy budou zohledněny při tady té rekonstrukci a jestli další návrhy budou zohledněny i do návazných ulic, jako je ulice Na Strouze, zmiňoval jste ulici Na Potoce. Ano, je to kolem základní školy Na Výsluní a vlastně v té centrální památkové zóně. Já vlastně i ona z toho důvodu se by tady měl zařazenou, jak nejenom v těch, ona je jednak zařazená vlastně součástí té trasy vlastně Brandýs Praha, protože vylučovací metodou to vychází jako nejméně jako špatné ze všech vlastně špatných řešení, když by se na to podíval z pohledu trasy. Další věc je, když půjdu do toho lokálnějšího místa, je to určitě jedna z ulic, která vlastně by minimálně měla být, kdybych vzal na dnešní stav z obou směrná prokola, anebo právě, a to je tady akorát, já koukal jsem vlastně teď v tom náhledu, nejsem v tom výkresu, že ta kvalita toho rozlišení je úplně dobrá, ale je to jedno z těch míst, který vlastně dneska z části funguje jako transitní zkratka. Sice omezeně, ale vlastně on je to výjezd z té oblasti, ve výsledku, když přijedu po mostě autem, budu chtít se protáhnout na sever a tady to stojí, tak se přesně protáhnu tamtudy. I vlastně to, jak je uprostřed najednou takový zástavy ten měřič rychlosti, který tam jako celkem intenzivně občas svítí, ale na druhou stranu už samo o sobě to asi i o něčem svědčí, protože na takovémto místě, v takovéto lokalitě normálně takovéto zařízení opravdu nebývá a zároveň těch auta zase nejezdí úplně málo večer, když jsem tam byl. Každopádně, já když to ukážu, asi možná ještě na tom letom výkrese spíš. Probíhá nějaká rekonstrukce, pravděpodobně teďkon sítí. Převážně kanalizace. Ano, tak jestli už tam je uvažováno s nějakou úpravou, s nějakým značením, a pokud dojde k nějakému značení v té ulici Na Nižším Hrádku, jestli v návaznosti na to dojde i k úpravě značení těch dalších ulic, aby třeba z ulice Na Nižším Hrádku se to všechno nepřesunulo do ulice Na Strouze. Nevím přesně taky, jak tam znáte stávající stav. I dopravní značení pro auta tam není zcela úplně ideální, tak jestli už nějaký takovýhle vyloženě koncept pro centrum Brandýsa v současné Jasně. chvíli je. Jestli třeba to, co jste nám ukázalo, tu rozpracovanost u ulice, u náměstí,
jestli už nemáte i rozpracovanost tam okolo té základní školy na Výsluní, těch ulic na Potoce, na Strouze, na Nižším Hrad? Přiznám se, nemám. Jinak, omlouvám se, já jsem chybně vlastně řekl, ono, samozřejmě ta výsledná trasa, tam ta Nižším Hrádku pod tu trasu dálkou byla zvažovaná, ale ta lepší, ono, jak Strouha napovídá, je to vlastně blíž té vodoteči a je to prostě lepší, čili ta cyklotrasa pravděpodobně, ten koridor by měl být spíš ten finální právě tou ulicí na Strouze, nikoli v tady. Nicméně, čili to, jenom, omlouvám se, řekl jsem to špatně, jenom v těch variantách vlastně to byla spíš ta toto. Každopádně, určitě, takhle, určitě pro tohleto místo, to je vlastně trošku výrazně ještě pak zase odlišná a složitá úloha, kdy vlastně zase otázka i v jaký podobě do toho jít a samo o sobě tohleto klidně na jako velkou studii s částí možná urbanistickou a primárně veřejného prostranství, včetně vlastně několika scénářů pod variant prověřování vlastně do řešení sítí. Tam vlastně absolutně i ty dnešní zastávky autobusový třeba nefungují, natož ne, jako, to je, vlastně tam je špatně skoro všechno. A vlastně tohle samo o sobě na výrazně vlastně velkou složitou úlohu, kde tady prostě do tohle jsou třeba zacykly nebo zapíšu do nějaký stupy vazby. Ale myslím, že tohleto v rámci generálu budu případně bude to někdo zpracovat, konzultovat, ale zatímco i tady jsou ty mantinely relativně jasně zdaný, tak ono tohle je opravdu na ještě řádově složitější úlohu, která sama o sobě klidně náročností ještě může být prastější, než akorizovat celý generál pro celý to území. Zároveň, abych neutíkal z vašeho dotazu, jedna věc je, jak vlastně hodně ta ulice se v rámci rekonstrukce nebo po těch úpravách té kanalizace promění nebo má proměnit, protože dost těch věcí je celkem jasně definováno tím de facto jakoby, tím regulačním plánem, co je vlastně památková, já se umlouvám vždycky zapomněl, jestli to zóna nebo rezervace tady, ale je to zóna. Tak každopádně otázka pak je, co získá třeba povrchu nebo změny vůbec šířky proporce vozovka chodník, tam jde nebo nejde čeho docit, aby se tam třeba dalo líp na tom kole projet čistě, že to třeba tolik nedrncá a podobně. Na druhou stranu, teď co beru provozně dopravní organizační, čili kde jak se umístí, jaký značky, jaký dopravní režim by tam byl, co by s tím šlo zkoušet, vymýšlet, dělat, a to i klidně na dnešní stavební stav, nebo naopak při nějakých větších stavebních úpravách to zohlednit. Tak vlastně to minimum minima, který by tady asi být mohlo, mělo, a proto je zařazeno do těch výkresů cyklovou směrek, je, že zatímco tenhle ten úsek je obousměrný, tak tenhle ten úsek, že by se řešil prostě jako cyklovou směrka. To platí za předpokladu, že by ta jednosměrnost zůstávala tak, jak je dneska, a de facto se pouze legalizovalo to, že se na kole může jet proti směru, případně se tady lokálně někde před jednou druhou směrovým obloukem zatáčkou. Otázka zda i s památkářem a podařilo například třeba mít zvýšenou vozovku nebo tam mít nějaký ještě skvělý, aby opravdu prostě byla nějaká další motivace tím autem to tady neřezat, nejezdit rychle. Možná ani ne 3 metry. Výstupy z domu jsou přímo na ulici. No. Jasně, tam je ta zelená baliseta u toho vjezdu a já si to přesně pamatuju, aby tam vůbec člověk nestoupil rovno do auta. Čili každopádně takhle, jeden z těch scénářů je, že by se to každopádně ten provoz legalizoval. Nutno říct si, že i v těch 3 metrech, nebo takhle, určitě, já teď nemám z hlavy tady intenzitu, nebo neznám intenzitu, nebo jestli na to nějaký sčítání, kolik těch aut tam za den jezdí. Tomu dobře rozumím, takže zatím tam nic konkrétního navrhnuto není. To asi spíše na pana tady Zandla. Já to možná doplním, my v té oblasti teď intenzivně řešíme obnovu infrastruktury kanalizační, kde nebylo dlouhá léta investováno, ta kanalizace je ve velmi mizerném stavu, měla by se tam pak pokládat nová vozovka v návaznosti a teprve pak se s tím dá něco řešit a ta kanalizace se tam ještě dlouho v té oblasti řešit bude. My jsme s manželi Tahavskými tam obyvatelé z ulice Na Strouze, proto nás to tam jako zajímá, jestli už je tam konkrétně něco naplánováno, jestli nějak se tam posunulo, nejenom co se týká pěších a cyklotrás, zatím v tomhle ohledu ne. I automobilový dopravy. Zatím v tomhle ohledu ne, aby to neznělo jako výmluva, tak my si uvědomujeme, že tu lokalitu u Výsluní před základní školou je potřeba nějak dostat do kondice, protože ta dopravní obslužnost, byť je to vlastně hodinu jako denně, kdy je tam ta situace velmi kritická, tak je to potřeba dostat do kondice, prospělo by tomu nějaké v celku jednoduché řešení, nicméně tam teď začne
stavba té nástavby, takže se to ještě bude komplikovat tím, že tam začnou najíždět dělníci, stavební stroje, bude se tam dělat vlastně to patro, na které jsme teď doufám dostali dotaci, a tím vlastně jako bychom si rozjezdili všechno, co tam teď postavíme. Takže vlastně až jako ten další rok se s tím přijde, a protože těch projektů teď máme rozjetých hodně, tak vlastně nebyla ani kapacita té projekční činnosti. Ještě se tedy zeptám, takže předpokládáte, že nějak celkově urbanisticky by se to tam mělo řešit? Přesně tak. Protože další krok je to jedno z velkých pro nás, území. Pro obyvatele pak je vůbec problém se dostat domů do ulice, když třeba jsou třídní schůzky nebo něco takového, tak auta jsou nastavěny úplně všude, a to, aby jsme auto odstavili v parkovacím domě a došli my obyvatele pěšky. Aspoň bychom ho využili. Ale já možná ještě jenom, abych vám přece neodpověděl, a vezmu to relativně stručně jenom vlastně takhle, protože ten generál cyklisticky zase má omezené možnosti, co může nebo co mu příslouží, nebo co může sice jako naťuknout, nebo zkoušet možná spolu iniciovat, ale k vaší konkrétní otázce vlastně, co s tím tady jde nebo nejde opravdu udělat. Vlastně za ten cyklistický generál ta rámcově prostorová koncepce s nějakýma zásadama je daná. A potom, teď když se na to budu dělat zcela prakticky, tak jak i připravený projekt tady vlastně Kostrecký, který v této části de facto dělá opravy chodníků, někde opravuje zábrlí, někde ho ubírá, přidává a podobně. Tak tam jde o to, že v rámci toho se ideálně podaří nebo ne projednat to, že by se ten chodník právě dal legalizovat pro jízdu na kole, ale jako stezka pro chodce, kde je chodec na první místě, ale právě proto, aby ty děti, když tady jedou, tam vůbec se mohli dostat legálně, protože takhle, dítě do 10 let může ze zákona na chodníku jezdit. Problém je, že když je přes 10 let starý, tak už nemůže majet správně jedině vozovce. Stejně tak, pokud jako rodič jedete s tím dítětem, no tak ne vždycky v souběží můžete jít vedle v té vozovce a je to v pohodě, v mnoha místech to prostě nejde. Stejně tak jakoby je reálný v tuhle chvíli aspoň loukostově třeba upoupravit, že by například přechod pro chodce tady fungoval jako přechodu přes ten světelně řízený, a je to něco za pár korun rychlýho, co klidně od jara může sloužit fungovat. To, co je velká zásadní složitá úloha, tady do toho jsou fakt daný vstupní vazby, to je opravdu celý ten uzel, ona už je ta ulice i tady vlastně Uřbitova až po tu kapličku, ještě vlastně i celý ten uzel s tou kapličkou. Tady celý ten příšerný plácek s tím parkovišťátkem, příšerný plácek vlastně s autobusovými zastávkami, které absolutně nefungují. Tohle to samo o sobě opravdu na to, z mýho pohledu, kdybych jako měl něco doporučit, opravdu zpracovat fakt variantní, ale jako úplně jako výrazně odlišnýma vůbec scénářema a pak x variantama, podvariantama v diskuzi, nějakou vlastně opravdu architektonickou studii, vlastně nebo dopravní urbanistickou, veřejnoprostorovou, ale vlastně tady celý ten uzel by bylo potřeba celkem radikálně transformovat. A opravdu to není ani jenom kosmetika, která se dá někde udělat na dopravní značení, on je to i o tom si říct, který třeba i z těch stromů tady je i souhledaný stav možný, nemožný vykácet. Nakolik je možný tady úplně překopat to prostranství, aby to začalo vlastně fungovat perfektně za všechny pěší vazby, za cestující, za pohyb na kole, a zároveň, aby samozřejmě se tady i dále dalo jezdit autem, aby to nezapadlo. Ale vlastně tady je to natolik nešťastný, že minimálně jenom dílčíma úpravama v těch dnešních mantinelech ta úloha neřešitelná, upřímně. Nebo vždycky tam něco nebude absolutně fungovat, jako třeba ta autobusová zastávka, kdybych tady provizorně zkoušel doplnit nějakou pěší vazbu, já víc aspoň bez nějakých dílčích stavebních úprav stejně udělám, bude to nějaký testovací loukost. A k vlastní ulici na nižším Hrádku. Kdyby šel cestou nejmenšího odporu za pár korun teda k danému stavu věcí doplnit to cyklo, tak vlastně i v těch parametrech prostorových, které tady jsou, při tom stupni sklidní, který tady a při těch intenzitách, které tady reálně jsou, předpokládám, že zase na druhou stranu ani ve špičce tady víc než 100 aut za den nebude, teda za hodinu, pardon, nebude, tak je vlastně je v souladu s naší legislativou technickou literaturou možný tady opravdu na ten dnešní stavební stav, tenhle ten úsek, který je dosměrný pro ty kola, zobousměrnit. Už jenom i proto, že v těch místech, pokud se tam dneska pojete stejně pěšky z pozazatáčky rovnou proti těm vozidlům a podobně pěšky s kočárkem, s dětma, tak vlastně i rozhodně ten dopravní režim a i vymáhání by tady mělo být takové, aby prostě i adekvátně už pak nebyl vůbec problém, pokud tam jdu na kole, protože si, že tam jdu i pěšky s dítětem čelně proti tomu autu v zatáčce, to je stejný navíc jako v jakýmkoliv nějakým jiným režimu. Je spíš otázka, zda například třeba tato ulice nemá být třeba například obytnou zónou.
pokud by tam byl ten podpis. Protože ono to tak reálně vlastně... Můj další dotaz, jestli by to spíš tak jako nemělo být, protože vlastně tam ani není samostatně chodník a když teda, tam sede třeba s kočárkem, tak pak... Já teda mám faktickou připomínku, on je to dobrý nápad, naráží to na to, že řidiči aut nepříliš chápou podstatu obytné zóny, takže neakceptujou to, že je tam nějaká značka v obytné zóně, byste třeba měli parkovat jenom na místech, které jsou označený, nemůžete tam parkovat kdekoliv. A konstrukce, jestli se tam plánujou i nějaký ty zpomalovací ty retardéry a tak. Teď se dělá vysloveně ta kanalizace, takže jako projekt, já nevím, jestli na mě zamává pan Holšan, není jestli nějaký povrch jako máme, nevypadá to. Ten projekt se teprve bude dělat teď na tu zónu, ale teď primárně se dokončuje kanalizace, čili tam teď ta silnice je tam tak úzká, že těch možností tam jako by moc není. Je to prostě klikatý, hezký, starý město a čtyřproudou silnici do něj nenacpeme a naštěstí teda ani nechcem. To my jako obyvatelé ani nechceme. Tomu my rozumím, bychom tam chtěli tu příjemnou, klidnou zónu. Vidíme teďkon o víkendech, že chodí tam procházky, chodí tam skupiny, chodí tam turisti, samozřejmě tam jezdí i lidé na kole, takže bychom byli rádi, aby to tam i v tomhletom smyslu jako zůstalo, jako město máme co nabídnout, tak aby jsme se toho drželi. Ono je to právě i o tom kontextu toho okolí, jak se uspořádá to okolí a jak vede k tomu vstupu do té vaší oblasti. Vlastně, když se podíváte teď na tu oblast, tak nám se dělí na několik takových mikroregionů, to je ten vlastně nižší Hrádek, pak je to třeba pro nás to Krajířský náměstí, což je další oblast s obrovským potenciálem, to je to bývalé židovské město, které, když by jsme z něj neměli jenom parkoviště, což dneska je odkladiště automobilů, tak by to bylo prostě potenciálně krásná oblast, dnes zabitá. A když se pak podíváte dál, tak máte toho FX procházky, kde je to zase hodně determinované za prvé kostelem katolickým, za druhé Zůškou, za třetí tou další návaznou oblastí toho vyššího Hrádku, kde doufejme jednou vznikne v té PR-istické koleji zase to ta Zůška, takže se tam taky změní nějak ta dopravní obslužnost. A pak máte tu samotnou ulici na Prádle, která je neformálním parkovištěm pro kanál, takže i ta si zaslouží nějakou úpravu, ale tady je třeba říct, že to město se v těch posledních 30 letech významně změnilo. Vlastně ty funkce těch ulic se významně přetvořily to, co bylo dřív to židovské město, na který bychom radši zapomněli, tak z něj vlastně hezká vnitřní oblast, stejně tak ten nižší Hrádek ještě před 200 lety byl chudinskou oblastí a dneska je to prostě krásná brandýská oblast, takže jako ty funkce toho města se mění a my se snažíme to teď posouvat, jenom nás to prostě dostihlo to, že za těch 30 let ten skok se udál velikej a my ho musíme nějak dohonit i v té infrastruktuře. A bohužel v té vaší oblasti se zrovna teď musí začít s tou kanalizací, která je základem všeho, protože jakmile ji nemáte v richtiku a tady ji nemáme v pořádku, tak vlastně, když ji neopravíte, tak pak musíte rozkopat všechno, co je nad ní, což jsou ty chodníky a silnice. Každopádně ještě na závěr, jenom abych ještě k tomu vlastně doplnil. Ono vlastně za tu cyklistickou koncepci je tady ten vklad, ale vlastně to, co tam i je právě i tomu ten speciální výkres jako omezení té transitní automobilové dopravy, nebo právě tam jako těch nevhodných zkratek, které někde v tom území jsou, nebo i pak vlastně nějaký celostnější přístup vlastně pro revizi celé té oblasti toho značení. To tam i jedna vlastně z těch oblastí, která by se ideálně řešila úceleně najednou. Tak ono jde o to, tak jak jsem vlastně zmiňoval, dneska je-li tohleto celý zasekaný, chce-li někdo dál pokračovat tady někam na Kostreckou, případně tu Martinovskou, tak opravdu tato zkratka tady transitně funguje a za to dobu, když bych se tady v koloně procukal někam tady na Komenského náměstí, tak už je to tady dávno propájený.
A samozřejmě čím víc jsem bezohledně, čím víc spěchám, tak tím víc ještě tady kašlu na to, kolik tady mám jet. Takže kdybych jako, ale to už vlastně upřímně nepřísluší cyklogenerálu, byť ono to tam je jako jedna z možností, jak problém řešit zmíněná, je to i v tom textu, je to i ten jeden výkres právě s těma zkratkama, nebo jich nežadoucíma zkratkama. Tak v tu chvíli, když se i na to podívám v tom detailu, tak když se podívám třeba na ulici v Zahradách, ta už tady má jedno jasné hrdlo, který je natvrdo předělený, takže sice tady lokálně funguje dopravní obsluha, ale prostě tím autem fyzicky neprojedu. Například. Ostatně tady, kde jsou ty schůdky, nebo takhle vlastně ta kole to taky, nebo ne schůdky, ale tento velký převýšení, nebo tak, tak vlastně ono tohle na kole taky projet vlastně jde, ale autem ne. No a vlastně svým způsobem, nebo naopak tady vlastně pěší zóna, krásně nově upravená, vlastně ještě před vlastně těma vlastně právě památkovýma objektama toho židovského města. A vlastně tady vlastně tohle to je zase místo, který vlastně za to pěšocyklo nakonec vlastně funguje v tuhle chvíli třeba. A vlastně mě osobně, co by dávalo smysl, a proto je to i v tom textu nebo i v tomto výkrese vypíchnutý, vlastně bude-li tady třeba jenom ta obytná zóna, bude-li tady, já nevím, snížená rychlost, a bude tam ještě jeden radar, ale nebude-li tam, já nevím, a to už je úplně absurdita, něco typu pokutovací úseku měření, to prostě stejně bude furt tady fungovat nevhodně a bude tam těch aut mnohem víc, než by mělo být. Za mě osobně, a to je na samostatnou opravdu úlohu a i pak jako lokální diskusi právě s rezidenty, jaká i ostatně za vás nějaká voda představa, ale čistě za mě viděno zvenku na základě vnější znalosti toho území. Dávalo si myslím, že toto celé je opravdu cílová oblast, kam autem pouze můžu vjet a vyjet. Standardně jako návštěvník tam ani to auto jako nemám vůbec co nechávat nějak dlouhodobě, nebo pokud ano, tak asi za víc peněz, naopak tady o pár set metrů dál to mám zadarmo luxusně naservírovaný. Takže něco přijet, vyložit, naložit, se mi třeba rezident nebo návštěvník smysl dává. Na druhou stranu pak ta otázka, jestli třeba celá ta část té ulice má být klidně pěší zóna, má mít úplně stejný charakter práva a povinnosti jako tohle, jako už to, co tady dneska je, tak je to výsledku stav ideál, který za to pěšocyklo funguje. Lokálně v rámci té sítě uliček to pak je potřeba dořešit jako celek, že to opravdu znamená, že pokud dneska i v rámci rezidentů někdo tady vlastně nějakým způsobem do té oblasti tady třeba výjíždí, respektive tady vlastně pak chce výjíždět, protože tady jsme jednosměrní, čili vlastně pokud tudy přijedu, tak zase odjíždí v tu chvíli tím nižším hrádkem, že tohle je třeba jednosměrka. Čili ta diskuze o tom, jak se i třeba upravit síť jednosměrek a zda ty, které části ulic mají být v podobě pěší zóny, případně včetně fyzického zahrazení, protože prostě těma sloupkama auto neprojede, jasně, když bude zásah nějakých hasičů, tak to je už pak nejmenší násilím sloupek, jemným násilím sloupek zničit, ale běžným provozu to jako zkratku používat nikdo nebude. A je to třeba věc, která pak jako tady vlastně plošně v té oblasti jako výrazně pomůže jakýmkoliv pohybu pěšky na kole. Na druhou stranu se ten generál, takhle ta síť je vlastně kompatibilní s libovolným z těch scénářů. I to, že tady ta modrá barva neznamená, že pokud půjdu do něčeho, co je ještě vyšší standard jako té ochrany, což znamená do té zelený nebo zelenomodrý, hurá za to. Ale je to pak opravdu přesně na takovou diskuzi, co s tím dál, ale to už vlastně přesahuje to téma samotného cyklogenerálu. Pojďte mluvit na mikrofon. Dobrý den, Michalec Petra. Vlastně vy tady mluvíte o tom, že ty ulice jsou některé jako ucpaný. On je taky důležitý si položit otázku, proč jsou ucpaný. A tady vlastně to naráží na to, že často ty rodiče chtějí vyzvednout dítě ze školy a musí prostě autem, nebo chtějí jet autem, protože nemají vlastně jinou alternativu. Tudíž pak jako vyjíždí do těch bočních ulic, protože ta hlavní je ucpaná a tak podobně. Čili tady je skutečně potřeba si říct, že město by mělo projevit jakýsi zájem na tom skutečně zprůchodnit to město. Zde bych udělal jako další oslý můstek na vás. Vy máte perfektní plán, já jsem si ho opravdu prošel, jsou tam spoustu úžasných jako nápadů. Je tam určitě hodně míst, které by chtěli dopřipomínkovat nebo vyřešit, ale aby nezůstalo jenom u těch plánů, my bychom skutečně potřebovali to město propojit, Starou Boleslav s městem a udělat hlavní trasy. Ono prostě není možné dneska, aby rodič vyzvednul dítě ze školy v Brandýse a pak pokračovali třeba na koloběžkách skrz most, protože to ani cyklopruhem nevyřešíme. Jo. Je tam spousta několik nebezpečných jakoby, úseků, kde ani neodbočíte na křižovatce. A když se budeme bavit o tom, v jakém časovém horizontu jsme schopni některé tyhle věci realizovat, tak je opravdu třeba s podivem, proč parkování stojí pořád asi 5 korun na, nevím, půl hodiny. Přitom by ty auta z toho centra mohly zmizet, kdyby jsme tu cenu zvedli a udělali nějaké alternativní možnosti. Já neříkám, že musíme zdražit parkování, ale
Je jednoznačný, že těch aut je tam moc a je to velmi jednoduchý tam zastavit. Na druhou stranu, když jdete zase vyzvednout to dítě ze školy a parkujete jenom 15 minut, tak je pro vás skoro na obtíž prostě platit těch 5 korun za ten automat, který stál určitě nejméně 200 tisíc, jo. To je taková boční vsuvka. Tak já si myslím, že jako, já bych chtěl říct, že dalším pohledem je ještě, že vlastně to město je potřeba zprůchodnit jednak jako pro tu sportovní využití křížem krážem. Tady mi trochu chybí v tom návrhu, že vlastně není jednoznačný, kudy povede stezka jednoznačná, třeba cyklo, nebo pro koloběžky, nebo i pro běžce skrz to město, z jihu na sever, ze severu na jih, prostě křížem. A pak vlastně ten plán, jak to v horizontu do toho jara příštího nebo dalších 5 letech prostě zlepšit, protože je hezký mít přistavený náměstí, ale pokud nebudu schopný prostě bezpečně, jak já s dětma nebo děti samostatně projet prostě na tu dolů část toho dvouměstí, tak je to vlastně nepoužitelný. A možná, že to není takový problém o víkendu, ale je to rozhodně problém v těch špičkách. Možná tady bych ještě jako připomenul ten bod, že prostě nejde dát koloběžku do autobusu dneska, takže to dítě ráno jede autobusem a zpátky by mohlo na koloběžce, ale nemůže. Koloběžka by se snad musela složit, ale... Kolo skladací normálně jde klidně i do autobusu. Ale takhle ono to máte. Moje děti jezdí každý den autobusem ze Staré Boleslavy do Brandýsa. A mně se nevyplatí koupit lítačku ani na měsíc, ani na 3 měsíce, ani na rok, protože v létě to častěji schodí, takže vlastně finančně je to nevýhodný. Platí částku, která neodpovídá jedné zastávce. To je zcela jako nepoužitelné. Pokud vezete dvě děti, je levnější autem, než autobusem. Jo, to jsou vlastně neřešené problémy, které nemají odpověď. Jo. Jako to s tím přesně říkáte, jako velmi souvisí a velmi to ovlivňuje jako vůbec úspěšnost nebo pak jako možnost všeho toho ostatního konání. Zároveň jenom k tomu dotazu přímo, která cílím ještě vlastně, že vám jako tady víc ještě by, jakoby chybí vypíchnutá nebo nějaký udělaná nějaká síť jako stezek nebo pro ty koloběžky vlastně v tom prostoru toho města. No, on je totiž takhle. Smyslem té plošní prostupnosti nebo i souvislosti s tím je, že vlastně, když se teda přepnu, když to řeknu do módu, že jsem to dítě, který chce jít na té koloběžce, no tak tady v tu chvíli vlastně všechny ty červené čáry jsou pro mě bariéra, kterou potřebuji někde překonat, zatímco ty zelený, zeleno-modrý a v ideálním stavu upřímně řečeno i ty modrý jsou něco, co vlastně zvládnu v pohodě. A vlastně nutno říci, že i v rámci toho města je podstatná část těch vazeb opravdu vlastně hodně o jakoby plošní prostupnosti, že zejména i z kontextu toho historického jádra, ještě jako i do toho charakteru prostředí, že možná tohleto bych ještě vlastně si asi líp představil, možná ještě někde třeba něco takového zkusit doplňovat v rámci sídliště. By na druhou stranu zase ten třeba stav veřejného prostoru celý té sídlištní zástavby je tak strašně tragický. Včetně toho, jakým způsobem je teď vlastně, jak je historicky založen, jak je oparkovaný. Na vás zastavil. Já bych tady jediný, co možná tady kolega chtěl říct, a co jsem se možná i ptal já, jestli by nestalo začít z něčeho prostě propojit Brandýs Boleslav mezi nádražím a zahradním městem a najít tu jednu nějakou, řekněme, ideální linku, z který začít, protože to se mně třeba osobně zdá jako nejkritičtější věc. Možná třeba Brandýs se dvě odbočky, aby se někdo dostal na Zápskou a pak někde tam, ale to možná by se jako stačilo na začátek, než řešit jako úplně všechno, ale... Já rozumím tomu dotazu, no. Ono proč se řeší to všecko je právě kvůli tomu, aby jsme si nezavřeli ty dveře. Proto vznikl takovejhle větší plán. To, co říkáte vy, to zprůjezdnění z nádraží na zahradní město, nebo to, co vlastně zmiňujete i vy, tu dojezdnost do nějakých významných bodů, které třeba pro vás jsou školy, ale pro důchodce jsou to třeba obchody, nebo pro spoustu lidí jsou to obchody, pro zaměstnance jsou to ty fabriky. Jednoznačně i náměstí, a pokud pojedu pro městské mostu ze Staré Boleslavy, tak na náměstí prostě buď se skočím z kola. Jo. Ale myslím si, že dneska, když už mají i starší lidi elektrokolo, už prostě by měli mít jako rozumnou alternativu, jak na náměstí dojet na kole. A třeba zrovna ta ulice FX Procházky vůbec v tom návrhu není, že by byla třeba obousměrná cyklostezka a přitom by se tam hodila z mýho pohledu. V tom návrhu to samozřejmě, že ta FX Procházky má být obousměrná, je, to je v tom výkresu s těma cykloobousměrkama, protože takhle, tahle ta koncepce je opravdu nadčasová. To, že tady ta modrá čára samo o sobě říká vlastně to, že i v tomto kontextu by tady rozhodně ta ulice neměla být navíc než na 30 km třeba vodně v té zástavbě. A ona dokonce dneska je to formálně obytná zóna, ale ona tak vlastně vůbec nefunguje. A každopádně je obousměrná. A vlastně jako z hlediska koncepce návrhu. Dneska je jednosměrná
Dneska je, ano, obou si nám proklad samozřejmě. Tady vlastně ono dneska je dosměná pro všechny, čili i v tom výkresu tematicky, s těma cykloobousměrkama, kdyby teda měly být cykloobousměrky, je teda daná jako cykloobousměrka. Stejně tak pokud dojde k tomu, že například by v rámci diskuze plynulo, že dává smysl, že bude, já nevím, jednosměrná opačně, obousměrná pro všechny, nebo bude uprostřed na to bylo zase uzavřená, budou to dvě jednopruhové obousměrné komunikace zaslepený pro auta. Tak ale pořád platí, že vlastně pěšky na kole je to prostě pro mě obousměrná klidná ulice, kde bez problémů se můžu pohybovat. Zavřu tam nikdy žádnou stezku nebo tak neudělám tam maximálně, se můžu bavit jenom o tom, kolik se mi případně o tam teď podaří, ale v jakém kontextu, za jakých podmínek nebo za jakou cenu dostat aut pryč. Stejně tak vlastně v případě třeba náměstí, on je tohleto režim třeba obytné zóny, vůbec, a zase, proto i, a je to i dosměrný, tak jednak jako i samozřejmě zase v tom výkresu cykloobousměrkovým je právě zařazeno to, že to má být každopádně řešení jako cykloobousměrka, má-li zůstat jednosměrnost, nemá-li to být obousměrný pro všechny, protože už jenom ta absurdita, že to dítě, když si hraje a hraje si třeba zrovna na kole nebo s odrážedlem, tak si tam hraje v pořádku, i když jede čelně proti tomu autu středem toho vydlážděného pásu, zatímco jako dospělý, když ho doprovázím, tak tam jsem nelegálně, tak to už samo o sobě je vlastně nonsens, že jo. Či už minimálně v obytné zóně ze své podstaty by vlastně jednosměrka pro kola být vůbec neměla. Pokud jednosměrka kvůli autům, tak vždycky cyklovousměrná. Pak se dostaví třeba do toho detailu a zase to už pak může být větší třeba detail, jestli mi dneska vlastně něco, jestli když tady jezdím na kole, jestli tam vlastně jdu legálně nebo nelegálně, protože když tam vyjdu tou obytnou zónou, tak mě ten režim tady nikdy neskončil, jsem pořád v jedné úrovni, ale vlastně když tady přijdu odsud, se pohybuji legálně, zatímco když tady přijdu pěšky po přechodu, tak tu informace ani nemám a vlastně je otázka pak výkladu nebo dohadu někde se s tím policajtem. Či i třeba součástí třeba vlastně rolu jenom z těch priorit, co tady může být jakoby prioritou, kdybych chtěl i takovouhle byť kosmetiku legalizovat a učesat, tak je právě i pro ty u těch škol třeba tohleto vytipovaný, aspoň doučesat tyhle ty nejasnosti a mít jednoznačně třeba legalizovaný to, že v té ploše náměstí se pohybuju klidně na kole legálně, ohleduplně u těch odsum, to tež v té obytné zóně, v tom prostoru vozovky. Pokud by se i podařilo, zejména se učením dětem, dohodnout nějaký úpravy dílčí tady, aby vlastně právě i tady se dařilo potom tyhle ty vazby přes tu vozovku mít legální, jako přechod do přejezdy, nikoliv jenom jako přechody. A pak se vlastně bavíme o tomhle tom přesně, co jsem ukazoval, ten detail, což je věc, která, pokud by všechno třeba klaplo, tak v koordinaci s tou Suskou třeba za několik let může být hotová. Do té doby například, když vezmu třeba takovýhle prostranství, který tady je vlastně obrovský, široký, tak jde některé věci dělat třeba nízkorozpočtově. Například pokud by se třeba rovnou čistě dopravním značením zrušilo třeba to parkování, bylo tady jenom zlomek toho, co je tady dneska klidně jako v zóně nebo dlouhodobější, mít jako rychlotáčkový, vyložit, naložit, odjet, odložit auto jinam. V tu chvíli i třeba nízkorozpočtovýma úpravama rovnou třeba na, asi už ne teď s projednáváním letos, ale třeba na příští sezonu od jara, by tady třeba mohl být například takovýhle prostor pro auta, který dneska vlastně pro auta jako vozovka zabírat polovinu místa. V té druhé polovině místa, tak jak v těch schématkách to bylo prošrafované žlutě jako stavebně, to může být zatím, ano, nebude to třeba elegantní, bude to za nějakýma sloupkama, bude to za nějakým city blokem, za nějakou úpravou. Ale může to být něco, kde přesně prostorově provozně otestujete, že to třeba funguje, že opravdu půlka ulice může sloužit jenom pěšímu cyklistickému pohybu a pouze ta druhá má být i s autama. A vlastně takhle se s tím dá třeba jako ladit. Ale na druhou stranu toto je opravdu třeba věc potom opravdu na třeba stavní realizaci v horizontu 5 let. To nejkomplexnější místo, to jsme se asi všichni věnovali. Já bych to za sebe prostě uzavřel tak, že je výborný mít plán. My v Brandýse si jsme všichni vědomi toho, že cyklostezka skrz města nebude rovná čára, že to vždycky bude s nějakou oklikou. To je jasný, je potřeba na tom pracovat a je potřeba, aby si to město stanovilo ty priority a nějaký časy, do kdy to bude realizovatelné, nebo spíš použitelný těma občanama, protože dneska to tak použitelný v podstatě není. Tak, já jsem chtěl k tomu doplnit, že jako smyslem toho cyklogenerálu za nás jako zavedení bylo identifikovat ty body, které by se teď mohly na dlouhou dobu nějak zabetonovat, právě těmi rekonstrukcemi ulic, které už byly naplánované a jedou podle starých plánů, nebo se teď dodělávají ty plány a vlastně bychom tam jako nestihli do toho vstoupit. Takže to bylo jedna z těch věcí, jako poměrně překotně, hned dám prostor. Druhá věc byla udělat si tenhle plán jako dlouhodobě přístupu k těm zájmovým bodům. A třetí věc je
my tady máme relativně široký kontext jako město, typicky třeba zrovna ta ulice FX Procházky je takový jako jedno z nejniternějších center té památkové zóny, takže tam byl problém udělat i osvětlení, protože do toho památkáři před lety vstupovali. To je důvod, proč není veřejné osvětlení dole na Ivana Olbrachta u mostu, protože prostě se nepodařilo dohodnout s památkáři tu formu toho veřejného osvětlení a zároveň to velmi významně degraduje tu možnost jezdit tam na kole, protože když tam jedete v noci ve tmě, tak při kvalitě té silnice, která tam je, si opravdu jako koledujete o malér zdravotní. Takže to jsou ty kontexty, které se teď řeší. My jsme si proto z toho vyndali ty školy a snažíme se dívat na to, jak se dostat do škol, do těch spádových oblastí, protože to, z těch spádových oblastí, protože zrovna ty školy vnímáme jako veliký ulehčení pro spoustu lidí a tím taky značný opadnutí dopravy v městě v těch špičkových hodinách kolem tý 8. ve všední den. Jo? A druhá věc, teď jsme dodělali průzkum parkování, máme zmapovaný kompletně parkovací požadavky v našem městě, dělala nám to specializovaná firma a to vlastně vstupuje jako další bod do toho uvažování, kam dál s dopravou, protože teď tady jako tak jako Mírnik, Stýrnik říkáme, že se ta ulice nějak změní, rozšíří, bude tam víc prostoru ty kola, ale tím nám třeba v řadě míst by měly odpadávat nějaký parkovací stání. A ten parkovací průzkum nám má odpovědět na to, jestli je to možný, jestli tam není potřeba ta kapacita, jestli je jak nahradit, jestli tam parkují lidi, který by mohli si zajet do dvoru svýho domu, kde prostě mají vjezd a jenom se jim nechce, prostě co s tím dál dělat. Takže to je ten další kontext, že my do toho musíme zahrnout i tu autodopravu a to parkování, protože ta cyklodoprava vlastně jako nemá být na úkor něčeho, nemá být na úkor dalších druhů dopravy. A ještě musím říct, že k těm školám bychom velmi rádi doplnili nějaký svozový autobusy, což popravdě řečeno pravděpodobně vyjde až na ten rok, jako kdy se dostaví staroboleslavská nová škola a kdy bude potřeba to nějak jako dořešit a kdyby se ty autobusy svážející z města děti hodily významně. Já tady ještě možná okomentuju. Já myslím, že to bylo dobře řečeno. Mně přijde, že když si uděláme to město hezký, tak nám nebude vadit si dojít posledních 300-400 metrů pěšky. Bude to prostě příjemná procházka. Je fakt, že to opět dneska ty chodníky nikdy nedovolujou. A pak to bude asi příjemný pro všechny. I pro ty automobilisty, i pro ty cyklisty, nebo i pro ty pěší. Tak, já jsem ještě slíbil, že tam dám prostor pro otázku. K tomuhle navaz, abych opravdu jako se hrozně, aby tady jako opravdu jsme zkusili jako tu páteřní cestu, která jako když bude 100 metrů od toho náměstí, nepřivede na náměstí, se nic strašného nestane, ale už aspoň se člověk dostane někam jakoby blíž, jo. To já si myslím, že by bylo dobrý mít. Snažíme se o to a její součástí by právě měla být ta lávka přes řeku, abyste nemuseli jezdit. Ale já si myslím, že i není potřeba čekat. Já když si vemete třeba ten kus od Hvězdy ve Staré Boleslavi na nádraží, jestli si všimli, když jste to dali na Facebook někde, jak první, co lidi psali, že oni tam venčej a na chodníku je přejede cyklista. Jo, tak to stačí jako jednoduchý řešení, zatím si říct, dobře, možná někdy tam postavíme cyklostezku, ale teď aspoň teda rozhodneme, jestli ten cyklista bude na silnici a tam mu dáme pruh, nebo bude na chodníku a tam teda tomu chodci ukážeme, že tam má čekat cyklistu. Tohle bych jenom ještě jako prosbu, aby to z něčeho začalo, co nějaký konkrétní krok, který teda spojí ty dvě města dohromady, aspoň cyklisticky. Jo, určitě, určitě. Tak já bych dal teď ještě prostor mladému pánovi. Jak jsem mluvila o těch rekonstrukcí ulic, tak já teď nevím, jak se ta ulice jmenuje, ale u cyklostezky číslo 2, u Labe, tam ta cyklostezka, tak oni jsou tam cedule a lampy uprostřed chodníku a ještě se tam je ten kopec tam hodně nebezpečný dolů. Podle Labe odstoušeně, kdybychom chtěli je tam ostry, tak tam musíme kolem bývalého mlýna.
No, ano, ulice na Celné. Ulice na Celné. Tahle ta část, takhle, jak jsou tady ty fotky. Tam se dokonce musí podle značky sesedat z kola, byť to nemá úplně asi smysl, respektive je to udělaný spíš proto, že tam jezdí auta nad standard, který by povolovala kvalita silnice a hrozí nějaký střet. Tady, jako takhle, určitě tady to značení právě tady v té vozovce a končí pak až u toho kabelího mostu vlastně celý naprosto nesmysl, který tam vůbec nikdy nemělo být. Protože navíc ještě představit, že když tady člověk šťastně dojede na tom kole, že pak si tady dá těch několik set metrů pochodový cvičení pěšky, že to jako něčemu bezpečnostně pomůže, no vůbec ničemu, spíš naopak. Takže každopádně tady tato začka by ideálně měla zmizet co nejrychlejc pryč. Tady to chápu z důvodu toho, že vlastně minimálně tohleto celý stavební technický řešení u té rampy je takový, tady tato fotka je teda zrovna, myslím, 2 roky stará, že ta není teď ta nová, ale každopádně... Právě, teď na to koukám, že tady mám ještě tohleto. Je tam kovový. Je tam kovový, tady jsem dal ještě tu starou, právě ještě pár fotek jsem dělal ještě občas právě pro ty srovnávačky, tak tady jsem teď koukám na to starý. Každopádně otázkou je, nakolik vždycky v nějakých parametrech je nebo není příslušný, řekněme, silniční správní úřad a zástupce dopravního inspektorátu policie schopen ochoten vždycky jako dovolit tu jízdu tam na kole legálně nebo nikoliv. Ono upřímně, historicky, jak je to tady na tom obrázku, při vzájemné ohleduplnosti to ve výsledku fungovalo klidně i takhle fyzicky, ale minimálně ano, nízký zábradlí, takže člověk přesto může prostě spadnout dolů. Stejně tak jako chápu bezpečnosti, je to prostě problém, není to úplně v parametrech třeba, který by tu jízdu na kole třeba takhle jako dostatečně umožňovali. Dlouhodobě, a to je vlastně v tom výkrese, já tak omlouvám se, že takhle přeskakuju, dlouhodobě pro tohle to místo optimistický předpoklad, že by tady byla, že by tady by se třeba i podařilo udělat vlastně trasu, cestu dole, nebo já to ukážu spíš v tom výkrese, omlouvám se, jenom tak v podstatě po lávce nad řekou. Tam jsou vlastně dvě verze, jo, tady to je, pardon, jak nejsem ve svém počítači, jak mám naučený některý chvaty jinak. No tak. V ulice, ano. Když je školka Klíček, tak tam je kostel, mám takový pocit, že to je, a tam je od Boleslavského náměstí takový chodník až na mosty a tam, že? A tam v jednom úseku je ten chodník hodně úzký, no. A právě když třeba menší děti, které jedou po tom chodníku, tak je tam takový nebezpečný úsek a není tam úplně, nebo nevím, je tam prostě ten obrubník, takže by s ním museli sjet, nebo ještě předtím tam najet na silnici a tam by dlouho jeli po silnici a on po tom úseku je ještě třeba 25 metrů, není žádný chodník. To máte úplnou pravdu. Ten chodník je tam asi 30 cm po té levé straně vedle té baziliky svatého Václava široký. Tam jsou obtížné majetkové vztahy, protože tam asi 200 metrů nebo 100 metrů vlastně nepatří vůbec městu. Celý ten chodník je v majetku kapituly, patří ke kostelu a byl to vlastně původně jako příslušenství ke kostelu, a jenom z nějakých historických důvodů je tam cesta, ale vůbec jako nepatří městu, takže město na to ani nemá velký vliv a popravdě řečeno, ta kapitula je v tom teda úplně nevinně, že jo. Ono to není jak zúžit a to je vlastně ten důvod, zúžit tu silnici a to je ten důvod, proč se tam vlastně vymýšlí ta trasa přes ten Hluchov, že by se aspoň do té jako pravé části Boleslavy dojelo nějakou úplně vedlejší cestou přírodou. Ta stěna se tam jako přestavovala, je to v majetku kapituly, ale mohlo to být třeba uděláno tak, že to bylo průchodné za tu stěnu. Ono by to pro všechny bylo třeba příjemný, jen toho postupat, nebo kolem té baziliky, silnice, ale vlastně to vůbec nebylo vlastně nikdy zmíněno. Ta možnost tam není, památkáři to nepovolí. To je první věc. Druhá věc, kdo to nepovolí, je podle mě kapitula, protože by ztratila jako
kontrolu. Oni by ztratili kontrolu nad tím, kdo jim do toho objektu přistupuje a vlastně to je jeden jako z nejdražších, nejcennějších kostelů, které katolická církev má, a už jenom to pojištění předmětů, které jsou tam uložení, je vlastně astronomický a jsou na to nějaké bezpečnostní nároky. Takže tam si myslím, že tohle vlastně vůbec není možný. To, co je možný, existuje plán cesty. Jo, tady vidíte ten obchvat historického jádra Staré Boleslavy, vlastně u rotundy mezi mosty byste takhle jako sjel na takovouhle silnici. Máme ji někde, myslím, v územní rezervě. Je tam v územním plánu. Nebo dokonce v územním plánu. Je podle mě ani ne rezerva, já tam hodím. I kapitula si myslím by na ní měla jako velký zájem, protože by přestali proudit ty jako davy aut kolem bazilik a mohla by se uvažovat o tom, že vlastně od toho klíčku až jako po to Mariánské náměstí by to byla pěšocyklozóna, kde mimo jiné vlastně dneska ani nelze jako rozjet jakýkoliv biznis, protože udělat tam restauraci s venkovní zahrádkou znamená, že si na tu zahrádku nesednete, je tam strašný randál od těch kočičích hlav. Ta oblast je velmi obtížně použitelná, je to vidět i na tom, jak obtížně tam podnikají ty obchody, které tam podnikají, a ty nový se nedaří rozjet. Takže tahle cesta jako jihoseverní by byla zajímavá, ale je proti tomu velký odpor řady lidí, takže pokud vím, tak to nebylo na pořadu dne a zastupitelstvo někdy v 2019 to vlastně odsunulo úplně na vedlejší kolej a mimo jiné ani na ně nemáme peníze, takže... Já právě jenom k tomu ještě krátce jenom ještě zareagu, doplním, pak zase přidám určitě slovo dál. Tady je to vlastně vidět právě připnuto na tom územním plánu s tím, že vlastně, jak jsem zmiňoval předtím, on je ten problém, že ono to řeší ten jeden problém toho historického jádra tady Starý Boleslavy, ale už to neřeší ten problém právě toho Brandýsa. Takže kdyby se opravdu podařilo minimálně na úrovni těchto územních studií, který si jinak vlastně ta plocha prakticky celá zastaví, doufejme, že ne úplně kobercovým náletem zastaví, ale ve chvíli se tvoří ta parcelace, minimálně raději se snažit opravdu o tu stopu obchvatu městským způsobem, ne takovou podobou, jako i třeba dopadá tady, ale mnohem radši městštěji, ale aby tady vzniklo nějaký propojení, pak to řeší oba dva ty problémy najednou, takže to řeší jeden problém a druhý problém to vlastně fixuje. A ještě jsem jenom tady právě chtěl ještě k tomu z pivovaru ukázat, že už se to konečně předtím, jo, tak ono tady zrovna koukám, vyexportoval jsem jenom to rozlišení nízký podkladový. Každopádně, když to, jestli to vidět možná na tomhle, nebo to ukážu na tý, parcelací. Každopádně, když to ukážu takhle, dneska tenhle ten výles nahoru je vlastně právě do té ulice Na Celní, pak zase člověk sjíždí ulicí dolů. Dlouhodobě, a jsou vlastně tady dokonce dvě verze, že jedna je v územním plánu, jedna v tom regulačním plánu, v každém je to jinak. Každopádně v obou případech to jde podle toho bývalého pivovaru, vlastně de facto v prostoru řeky, otázka, zda opravdu teda vykonzolovaně jako lehká konstrukce, nebo i podstatně těžká, to je jedno, prostě ten koridor tam je, pak i zase z hlediska památkářů a podobně je určitě možnosti detailu, jak se o tom bavit. Ale ten koridor buď to by se potom dostával podle toho pivovaru, což je tuším navíc pozemek města, rovnou do té ulice Na Celní, tady v závěru, nebo by, ale to je myslím v tom regulačním plánu nebo v tom územním plánu, ale tam je to soukromý pozemek, by vlastně se dostával ještě vlastně do toho prostoru, už tady vlastně toho ostrova. Čiže jsou tam dokonce dvě takové scénáře, do toho generálu jsem úmyslně přijal obojí, na druhou stranu v úrovni generálu obával se s tím, že tím nic moc víc neudělám, krom toho, že jako cílový stav je rozhodně toto správně a toto lokální doplněk, který zároveň tady dlouhodobě ještě bude. A to, co zároveň tam je v těch podnětech právě, jak jsme se předtím bavili o té ulici Na Nižším Hrádku, tak v případě Brandýsa tady mám jako druhou ulici, přesně tady ten úsek Na Celní, který by doznačně byly zasloval minimálně aspoň obdobnou diskuzi jako na té druhé straně, zda a jak tady opravdu to pro tu, jako zase transitní zkratku pro auta prostě nenechat, protože ono mimo jiné, ve špičce to povede k tomu, že když už to tady stejně ve výsledku kolabuje tady ta dlouhá kolona, ono už v té ulici tam nic moc víc nepoznáte, jako místní si maximálně případně rozmyslíte, zda i v té špičce buď to právě takovou zkratku teda projedete tím autem, nebo právě projedete na kole, protože vás tam nebude nikdo ohrožovat.
A tady ten rozdíl poznáte naprosto zásadně, tady si toho rozdílu ani nevšimnete, že těch pár aut, který jinak projíždí zkratkou, buď to stojí v té koloně, nebo už tam ani nestojí, protože už se jim to nevyplatí. Je to tak, to jsou zrovna ty ulice, kde prostě děti chodí do těch škol, je tam gymnázium, je tam několik dalších škol a je to zrovna ta klidová část, kdy se dá přijít v klidu. My na to máme relativně dost požadavků ze škol, protože několik škol a dětských spolků vlastně chodí z Brandýsa tudy ke Karlovi cvičit, že jo, přes řeku a ani tam není přechod, nebo není to nějak dopravně zajištěný, ale to doufáme, že se vyřeší v rámci stavby té lávky, která tady ne, tady prostě vzniká ta lávka, jo, takže doufáme, že tímhle se to sklidní. Teď nevím, jestli jsme odpověděli na otázku, ale... Jenom mě ještě tak napadlo, že jak je tam ten úzký chodník, tak na druhé straně ten chodník je relativně široký, takže když by se tam třeba 20-30 cm ubralo, dalo se to na tu druhou stranu, tak by se posunula ta silnice, ale měla by stejný rozměry a ty chodníky by tam byly tak vyváženější. A nebo, já si myslím, že napadlo Ramu, jestli to tam ještě ukázat. Já jenom odpovím tohle, tu otázku. Rychlejší, když to dohledávat ve fotkách, se asi ještě podívat na to místo možná, aby jsme všichni teda mluvili přesně o stejném místě, nebo... On je to v zásadě dobrý nápad, ale není to zdaleka tak jednoduchý, jak to vypadá právě tím, že to nejsou majetky obce, co se chodníků týká a ta silnice patří kraji. Takže město vlastně s tím nemá nic jako společného, kromě toho, že si všichni myslíte, že o tom rozhoduje, ale nerozhoduje. A my můžeme na ten kraj tlačit, ale je to jako nesmírně zdlouhavý proces a ještě ke všemu je to zase to nejniternější jádro té historické zóny ve Staré Boleslavi, která tady jako probíhá. A jakákoliv změna je tady jak právně, tak jinak extrémně obtížná. A navíc ten chodník tady na té druhé straně mám už jako minimální šířku a řekl bych, že by ani nešel zúžit už, aby nám to povolili, i kdyby byl náš. Možná jenom doplním o ten chodník naproti, víceméně tak jako na základních vůbec normových požadavcích jako na šířku chodníku. Čili jako z tohohle chodníku určitě brát někde pomidlu i to, že určitě je to problém z hlediska zase věru památkový peče, byť zrovna tady si i myslím, že do značný míry obruby jsou daný tak někdy ještě za bolševika v rámci průtahu, že tohle úplně není autentický tvar obrub, který bych věřil tam až v okus dál na tom někde spíš až ještě v oblasti, možná spíš až tady z části teda náměstí svatého Václava nebo v částech toho Vaniánského náměstí. Každopádně tady natvrdo i v tomhletom úseku je ta vozovka, jestli se nepletu, na 8 metrů natvrdo roztažená. Čili ono jako fyzicky by tady samozřejmě šlo brát z té vozovky, čemu se samozřejmě bude bránit určitě Suska, případně dopravní inspektorát a podobně. Na druhou stranu tady určitě z té vozovky minimálně třeba nějaký metr i s ohledem nějaký rozšíření v oblouku by ten půl metr tady klidně šel asi pravděpodobně vzít po nějakým drobným prověření vlečných křivek. Každopádně je to nějaký přesně stav ještě komplikovaný řadou dalších věcí. Paradoxně naopak, právě toto je přesně ta situace, kdy paradoxně naopak v této části by klidně mohly být v základní nebo minimální skvělosti ochranné cyklopruhy. Na druhou stranu zase adekvátně tomu místu vlastně v takovém místě dává spíš smysl se snažit sklidnit celkově ten prostor mnohem víc na principu toho, v jaké místa se pohybujeme a ve prospěchy třeba ty pěší pobytovosti a podobně, než třeba v takovém místě se snažit narvat ty cyklopruhy například. Jak možná využiju tady ta fotky a proto vlastně možná technický dotaz na vás. Často se stává, že je to vlastně dotazka i na ty chodce, že vlastně ten chodník není nějak žádnou bariéru oddělený od té vozovky. Jestli třeba takovýhle kužel nebo rozumné zábradlí, který zapadá do té Staré Boleslavy, by neplnilo tu funkci toho oddělení a pak už třeba i to malé dítě na tom odrážedle může jet po chodníku, aniž by se maminka bála, že v další zatáčce, v dalším odražení prostě vlítne přímo pod kola. No. Ono to není moc hezký, to je jako značná nevýhoda těch kůželů, tady to vidíte na té fotce,
tady je prostě přesloupkováno a tu bezpečnostní funkci to nějak plní, ale třeba kvůli těm sloupkům jsme přišli o tu zastávku na tom Marian, tady na tom Václavském náměstí, protože nějakého vystupujícího ty otevírající dveře jako přimáčkli k tomu sloupku, on si na to stěžoval a dopravní podnik si vyžádal její přesun někam jinam, takže a teď se snaží město to několik let zase vrátit zpátky, protože mimo jiné ty autobusy už ten systém otevírání dveří nepoužívají, nebo aspoň takováhle městská legenda, že takhle k tomu došlo, samozřejmě už ani nevíme, jestli je to pravda, možná to bylo úplně paní Bahníková jako svědek události. Kdyby vás to zajímalo, můžu o tom vyprovokat, ale nechci se. Každopádně takhle, určitě obecně platí, ono ty sloupky často mají naprosto zásadní výhodu v tom, že chrání chodce případně, když je tam i to jako chodníková stezka i chodce a cyklisty, protože prostě pěšky na kole před tím, aby tam nebyly všude narvaný auta. A to beru vlastně jako často to zásadní ochrana i toho chodníku, protože v řadě případů, zejména těch přetížených lokalit, kde jaksi chronicky selhává jakýkoliv slušnost, ohleduplnost na to, že vymáhání práva, prostě tam, kde není sloupek, stojí auto. A jedno, kolikanásobně tam co pohrušuje, kolik lidí tím ohrožuje, omezuje, ale prostě to je bohužel smutná realita. Zároveň pravda, že tady vlastně hlavně i tohleto je opravdu, a nutno říct si i na český poměr, jako fajn s ohledem na to, jaká je tady vlastně silnice průjezdná, že se to opravdu podařilo vůbec tady třeba i v této části dát do té jedné úrovně a že zrovna i v této části například třeba ten chodník je tady držený. Pravda, je to tady výstup přímo v té nástupní hranici, třeba tak, jak to tady je, to samozřejmě špatně, ty sloupky by správně měly být někde o kousíček dál, aby tam právě to nebylo v té koliznosti, ale to jsme relativně v detailu. Upřímně, na řadě míst asi nebude reálný chodníkovou stezku někde, pokud vede v těsném souběhu, s tou vozovkou nějak rozumně oddělit, nebo zase tam dávat nějaký zábor, nebo tak taky často není zrovna ideální. To, co by byl vlastně třeba stav ideál, naopak tady dál, kdy už vlastně toho místa je třeba víc, v případě té Boleslavské, když je to situace taková, že tady dneska i vlastně tenhle ten třeba zelený pás a úzočký chodník přímo přilepený u všech vstupů vrat, tady zrovna ta školka, ale někde dál, kde to třeba bude líp vidět, jo, tady zrovna kolektorová komunikace pro auta. Nicméně na tomto principu, jako tady i na tom jednom a pak ještě na půlce dalšího bloku to funguje pro auta, tak klidně i ve skromnějších parametrech, nikoliv až ke stromům, když by právě se to vlastně podařilo, že zůstává zelen se stromama, zůstává i čistě pěší pás a zároveň tu část toho prostoru opravdu určená pro ten pohyb pěšky a na kole, tak je ten stav ideál, že i od těch aut je to odděleno právě nějakým třeba takovým zeleným bufferem. A to i třeba ten zbytek tý Boleslavský takhle klidně může fungovat prakticky až na nádraží. Další otázka? Jo, jedna otázka úplně, ale no, dejme tomu, že na té ulici, jak je tam ta cyklostezka, jak jsem zmiňoval předtím, tak tam před ní by byl dle mě dobrý cyklopruh, protože přes mosty je tam cyklopruh a když jede na Lázně Toušeň, tak tam odbočíš a ten cyklopruh tam zmizí, to samé, když jedeš třeba i na Masarykovo náměstí, a že by tam byl dobrý před tou cyklostezkou. Tohle místo, když teda, nebo teď se... Jo, tady je cyklopruh. Teď přemýšlím, který místo, jo. Tady přesně, je, to je ten moment, pokud chcete odbočit doleva a máte sebou čtyři děti. Tak jste v Prčicích, a ne v Brandýse. Což tady ve výsledku, ano, jako minimálně s dětma, nebo tak, jako pokud člověk nejde sám, a i když jedu sám, tak i podle kontextu, pokud nechcete napřímo, tak si ho udělat nepřímlivý odbočení, ale klidně buď to jenom lokálně v rámci křižovatky, v rámci rozhodky, že tady člověk odbočí vpravo a následně, pokud zrovna zase bude mít nalepenýho někoho v autě, nebo víš, jak radši pak zastavit a o kus dál, otočit a pak překonávat na kolmo. Sice oba dva směry najednou a neděleně a taky to tady není žádná výhra. Kdyby bylo úplně nejhůř, tak si to samozřejmě pokusit projít hod pěšky, nebo to obíšet teda úplně mimo úrovňově přes ostrovy, což už je zase sakra zajišťka. Ale zároveň to každopádně zase jedno z těch míst, který určitě by zasluhovalo nějakou celkovou větší revitalizaci, protože vlastně třeba ta plocha celá tady je vlastně obrovská,
Zároveň to, co je tady nezbytný kvůli provozu aut, je pětinatý plochy třeba tady, jako tady všechny poslední části můžou sloužit čemukoliv jinému, rozhodně ne, ale jako takovýhle letiště, který přesně pak vede k tomu, že naopak tím autem se tady snadno člověk rozjede a naopak o to už se tady pěšky na kole pohybujete. Já k tomu ještě doplním jednu věc, že tím, jak se tam bude stavět ten nový most, tak celá tahle nástupní oblast vlastně má přijít k nějaké proměně, a mělo by se to změnit, akorát, že to bude vlastně fáze, nebo tam ještě nejsme, tak. Jo, já ještě tady, tak já se sourozencema, když jdu ze školy, tak tady hodně přecházím přes tohleto místo a dle mě by tady byl jako dobrý přechod, protože ono, jak je to tam široký. Vlastně jako tady, jenom, pardon, zeptám se, tady jako odsud z tohle chodníku nebo, někam dál, anebo... No, tady by bylo takhle, dejím na tom místě... Kudy přijdete, když jdete ze školy? Od zámku... No, tady. Po zámku, tady po chodníku. Jo, a tam by jsem uvítal přechod, jo. Protože je tam pro mě hodně těžký. No. Tam převázet sourozence a ještě jak tam je hodně aut a to je taková věc. To musím souhlasit, protože třeba my tam chodíme na procházku, chodím tam s kočákem a my přijdeme od ostrůvku a teď tady chceme přejít, aby jsme vešli třeba tou spodní branou do zámku. Teď se tam proplítám mezi těma autama a pak teprv se dostaneme do zámku. To je pravda. Jak už jsem říkal, tohle místo zrovna jako volá po velkém řešení. Bohužel to není řešení tam jenom načárat ty přechodové čáry, což vypadá strašně snadno, ale to místo se používá jako parkoviště, když jsou události na zámku nebo s ohledem na ten kanál vodní, co tam máme jako město. Takže vlastně se musí jako nějak integrálně splnit tyhle funkce všechny, plus se tam vlastně doplňuje ta nástupní předpolí na ten kamenný most a následně na tu lávku. Takže to teď bude úkol, na kterým se popravdě ještě nezačalo pracovat, ale uvědomujeme si to, upozorňují nás na to děti z víc škol, takže děkuju i za tenhle podnět. Já možná ještě v krátkosti zareaguju, určitě toto místo je naprosto také problémový, rizikový, zároveň i vlastně v rámci té diskuze nebo zlepšování v reálném čase a naopak pak i v diskuzi dál tříbení názoru na tu cílovou podobu, která pak stavebně samozřejmě ten proces je výrazně delší, je to dražší a hlavně, když už se to udělá, je to zase na díl. Tak jako určitě by dávalo smysl mít pak vlastně skloubený teď ty požadavky na to, co opravdu tady se je, nejenom to, co se tady dneska odehrává, ale to, co se tady musí odehrávat nebo případně v jakým módu upraveným. Ale jako minima, který i v první fázi klidně nestavebně, jenom dopravy dostatečnýma úprava, včetně třeba montovaných prvků, a ano, není to třeba nutně krása, ale kdyby to bylo pomocí kombinace vodorovného značení nějakých sloupků, případně city bloků nebo něčeho, jakou kombinací něčeho, co je sice dočasný, může tam být na pár měsíců nebo let, na druhou stranu tady docílit třeba toho, aby klidně až po to, co dneska funguje jako středový ostrůvek, byl třeba celý tohle jenom pěší prostor nebo pěšocyklo. A například vlastně pouze až vlastně ten prostor, když se posunu jenom tady dál, mezi tímto ostrůvkem a vlastně tímhle chodníkem fungovalo jako obousměrný hrdlo. Tak tohle třeba celý například může být standardně jenom pěší cyklistický prostor, tady být s mírným odsazením, ale může být na nějakém místě dobře viditelným třeba fungující pěší případně pěšocyklovazba. A je to něco, co lze udělat relativně třeba za pár korun jako low cost. Ano, nebude to dvakrát krásný, ale dá se na tom třeba testovat, jak to funguje, nefunguje. Včetně toho, že i třeba pokud se naopak pořádají ty slavnosti, nebo tak i tady může být nějaká ta část řešena jako pro takovýhle výjimečný události, které jsou třeba na jeden den nebo dva dny, kdy naopak i třeba ten prostor funguje, takže tam třeba zajde nějaký zásobování, autobus, cokoliv, co je potřeba. A těch možností, jak s tím vlastně pracovat, já jenom jsem to jako konkrétní takovýhle jako trošku možná tvrdší výstřel na druhou stranu, samo o sobě je to vlastně pro běžný fungování naprosto zbytný prostor pro motorovou dopravu, ale to zda s tím i pracovat, takže se vytáhlo spíš obě nároží, bude ten středový pás, nebo to bude nedělný a toto celý bude jenom vlastně pěšocyklo třeba prostor. Jsou to všechno věci, které mají mraky možných řešení, určitě to na diskuzi.
Ale každopádně i za sebe jako bych vlastně klidně doporučil jít tou postupnou cestou, že i teď ruku v ruce s těma dalšími věcmi mají do toho klidně nízkorozpočtově, naopak to odlaďovat, testovat i podle zpětné vazby třeba od veřejnosti a naopak i třeba na základě takové zkušenosti pak do toho jít v plný palbě nákladně stavebně, protože každá z těch věcí má úplně jiný proces časově i finančně a i nějakou vratností, nevratností. Tohle, když by se znelíbilo, nefungovalo, tak je to za týden všechno pryč a nikdo si toho ani nevšimne. Nebo nikdo si ani nevzpomene, když toto stavební řešení chtě nechtě, pak zase jako na klidně desítky let. No, já se bojím toho, že projednání s dopravkou jednoho přechodu načáraného a celkový té stavební úpravy bude zhruba stejně dlouhý. To je jako handicap, který tam vidím. A celkový stavební řešení tady je tak jako 2 miliony korun. Jestli má Brandýs nad Labem Stará Boleslav nějakou internetovou stránku, kde se můžou takhle dávat podměty, třeba nevím, na takovýhle přechody a takhle? Máme aplikaci do mobilu, která se jmenuje Munipolis. Tam si člověk může vybrat, že je v Brandýse, funguje to i pro jiné obce a dají se tam hlásit právě takové věci jako díry v silnici, nevyvežený kontajnery, natříděný odpad a samozřejmě i takovýhle jako myšlenky, nápady a u nás to pak skončí na úřadě, my si to rozebereme, nějak se k tomu vyjádříme a napíšeme, jestli se s tím dá něco dělat nebo v jakém je to stádiu. Jenom bych chtěl varovat před přílišným optimismem, já bych město přirovnal k tankeru, prostě jede to pomalu, když se má zatočit, tak se musí zatáčet mnoho kilometrů dopředu, aby to tu zatáčku to město udělalo. Prostě město je svázané spoustou předpisů, zákonů, ke všemu se vyjadřuje relativně velké množství lidí, protože to řešení, které má město přijmout, tak má vyhovovat velkému množství lidí, má tam projet záchranka, mají tam projet normální auta, měli by tam projet cyklisti, měli by tam bezpečně chodit děti, mělo by to splňovat nějaké hygienické limity třeba na osvětlení, nemá to být přesvícený, nemělo by to poškozovat životní prostředí, prostě má to celou takovou jako řadu náležitostí, se kterýma je nutný se vyrovnat, takže i jako zdánlivě malej stavební zásah je vlastně spousta té práce nebo papírování. Ale tím neříkám, že je nechceme udělat. Jenom jako říkám, že to není tak, že si půjdu koupit večer tady do baré flaku k belík bílý barvy a mohl by být vyřešený přechod. Jako takhle jednoduchý to není. Možná byste tam namaloval ještě nějakou dlažbu, kterou byste namalovat neměli. To by se taky mohlo stát. Pravda, že důležitý je, že třeba u těch dopravy, takhle, podstatně, že i k takovýhlemu návrhu se samozřejmě i klidně v rámci pak procesu opatření obecní povahy vyjadřuje i celá veřejnost, takže úplně kdokoliv. Na druhou stranu nutno říci, že výhodou těch dopravních organizačních věcí jako ten i první rychlej krok, který jde na tom, jde na rakety otestovat a slouží to velmi rychle, tak tam hlavně klíčový, že za ty základní dosy je tam opravdu odbor dopravy, dopravní inspektorát, policie a samozřejmě správce komunikace. Zatímco právě na ty věci stavební tam opravdu přibývají všichni sítěři, památkáři a další věci. Či na druhou stranu i v takovýhle lokalitě aspoň dílčí první krok, už jenom to, jak je tady ten krásný dopravní stín, tak jako za rohem, ale už jenom mít tady i dopravní značení aspoň vytažený to nároží, je věc, která je vlastně relativně pořád snadná, rychlá a klidně bez památkářů nebo s jejich neformálním vědomím, ale rozhodně to procesně třeba nevyžaduje oproti jakýmkoliv úpravě, jakýkoliv obruby, která samozřejmě tady už by s ohledem právě na ten charakter byla potřeba v případě, že by se stavebně řešila být jenom bez bariéry na konci chodníku. Ještě pro zájemce doporučím jednu věc. Existuje aplikace GIS, kterou najdete na internetu na mapy.brandisko.cz a to je tohleto.
tam právě si můžete zapnout různé datové vrstvy a třeba jedna z těch datových vrstev je majetek obce a můžete se podívat vlastně, co obci patří, to je to oranžový, takže teď, když se podíváme na tu lokalitu na Celný, tak zjistíte, že znám z nějakých důvodů, tady nepatřejí kousky té silnice, protože ta je krajská, respektive tady ty úseky nám nepatřejí. Jo, dá se takhle si nastudovat, jaký jsou ty vazby. Tady třeba vidíte, že tady ten kus před zámkem není města, to patří k Feličitě. Vidíte, že tady u toho pivovaru vlastně ta oblast není prostupná městskýma pozemkama, ten pivovar patří Národně technickému muzeu Mlýny pan Alexy, takže třeba tady udělat tu trasu, ačkoliv vidíte, že tady kousíček území máme, je vlastně po městských pozemcích nerealizovatelný, je to na dlouhý jednání s vlastníkama těch pozemků, kde Národně technický muzeum teď se snaží s tím pivovarem něco dělat, aby z něj byla nějaká expozice, my jsme za to rádi, pokud se to podaří, tak by to bylo obrovské oživení pro celou tu oblast a zároveň by nám to otevřelo možnost znovu nastartovat nějaké jednání, že když už je někde expozice, tak by asi bylo rozumné, aby se tam dostali lidi i třeba na kole. Ale zase jsou to jako věci na dlouho. Tak, máte ještě někdo nějakou otázku, nebo už jsme vás zcela vyčerpali? Jsem tady, na poslední věc. O úroveň vejš mezi městama okolníma, tam jsou taky nějaké koncepce třeba propojení, protože jedna věc jako konkrétní příklad, vy jste ukazoval třeba za Lidlem ta cyklo, že jo, tam je prostě cyklostezka, která dovede, já jsem teda ještě naposledy jel před tím obchvatem zápským, tak to dovede před zápy do obrovského provozu. To samý vlastně i na tu Zeleneč, ten obchvat záp, že jo, to je asi proto, že to nikomu možná nepatří, protože tam, že to je jenom vyznačený, že se dostanete do Zelenče, to pro nikoho nic neznamená, že jo. Jedna věc jsou cyklostezky, o který se asi někdo stará o povrch a pak jsou jenom nějaký značky, že někam jako dojedete, že jo. Tak jenom dvěma slovama, jestli je nějaká jako i vyšší koncepce třeba, jestli vůbec někdo přemýšlí o tom, jak se tady v regionu aspoň třeba propojí města tak, aby se někdo staral o tu cestu, než to je polní cesta, která je jednou plná bláta, nebo se ten asfalt prostě roky rozpadá a je horší a horší. Já to řeknu v polabské cyklostezce, která je pro nás vlastně nejmarkantnější. Pan Cach asi upřesní ty středočeské vazby. Polabská cyklostezka teď není v nejlepším technickém stavu. Tam je nutno si uvědomit, že vlastně naše město za ní zodpovídá v katastru, který končí kousek před dálničním mostem ve směru na Toušeň a ve směru na Kostelec. To končí vlastně kousek od vtoku do Proboštských jezer. Tam to udržujeme jakž tak, i co se týče sekání, i kvality povrchu, ale teď máme společnou aktivitu se starosty okolních obcí a snažíme se tu cyklostezku věnovat kraji, který by se o ní pak staral, protože kraj má, respektive i celostátně nějaká aktivita mít tu cyklostezku podél celého Labe až někam do Hamburku, což už teda není český území, to už se zase stará někdo jiný naštěstí. A oni už to mají hotový. Kraj tam teď staví nějaký další kusy té cyklostezky. My ten převod můžeme udělat v momentě, kdy vypořádáme všechny majetkové vazby, což bohužel na celé trase té cyklostezky polabský, jak ji znáte, není ještě dokončený. Některé okolní obce to ještě nestihly, my jsme s tím taky měli velký potíže, prostě ta cyklostezka je stará 15 roků téměř, jestli se nepletu, ale do dneška jsme neměli vyrovnaný některé pozemky, takže bez toho to ten kraj nepřijme, on říká, že to prostě řešit nebude, ať si to tady vyrovnáme my. Takže to je ta vazba na polabskou cyklostezku, já jak vlastně, je to dál. Doplním vlastně, ono i obecně systémově je to tak, že Středočeský kraj má vlastně svou vlastní koncepci, kterou průběžně aktualizuje, adekvátně teda toho, jak obrovský to území je, tak vlastně má nějaké svoje, řekněme, dvě, nebo možná to jsou pak tři kategorie tras, ale
má vlastně tu hlavní páteřní, kterou, kde jsou právě třeba ty dálkové trasy nadregionální i mezinárodní, jako je ta Labská, kde i to je schopen jak připravovat, tak projektovat. Pak je vlastně nějaká vokus nižší úroveň, kterou je třeba schopen ochoten nějakým způsobem finančně podpořit, ale měl by to připravovat i obce. A pak je ta nižší úroveň, kterou ať už si řeší obci sami mezi sebou, už je to pod jejich rozlišovací schopnost. Velmi zjednodušeně. Určitě kolegové ze Středočeského kraje by tohleto řekli zevrubně. To, co tady každopádně pak je třeba věc, kterou by právě měl Středočeský kraj připravovat, to je právě ta návaznost, ta trasa Brandy z Praha. V Praze to pak ta top ten trasa A4 a tady to přesně vidět i krásně ten koridor té historické cesty. A s tím, že vlastně to rozhraní těch akcí, nebo minimálně v tuhle chvíli by mělo vypadat, takže vlastně tady po tohleto místo to řeší Středočeši, včetně právě zajištění, nebo důležitá věc, kterou jsme i řešili během jara, aby právě tady kraj stavbou obchvatu, který má být zde, nepřetěl tu cestu, protože to se v tom projektu dosud dělo. Přestože v územním plánu je tam dokonce naznačena tady ta trasa, že by tady nějaký podobně měla zůstat zachovaná, tak oni tady dělali nějakou takovouhle přeložku pod tím násmem a tady to bylo přeťatý zcela bez náhrady. Stejně tak vlastně jako potom samozřejmě ve chvíli bude tady přivaděč, tak aby ani ten přivaděč k dálnici to nepřeťal. A v neposlední řadě právě tak to kritické místo, který jsem ukazoval v fotkách, je tady dálnice, která zatím dosavadním projektu to zcela přetínala. A i z hlediska třeba vyjádření ministra dopravy, tady vlastně nebyl problém v tomto přijet, protože cyklotrasa přece dneska vede tady přes ty suburbanizační zástavbu a přes kopec o kilometry jinudy. Takže doufejme, že tyto všechny bolesti se podaří postupně vlastně změnit, aby opravdu tady ta trasa, která tady má svou logiku v té historické stopě, která je tady po staletí, aby se podařila. A to právě třeba připravuje Středočeský kraj. Naopak tyhle ty lokální dílčí věci uvnitř, to je opravdu potom věc čistě města, případně přeshraniční někde spolupráce mezi obcemi, aby i tady lokální propojka třeba mezi Zápama a Brandýsem vypadala, fungovala líp někde, to taky vlastně ve vztahu opravdu tady mezi obcema navzájem. Já si dovolím zareagovat. Jak bych to řekl, já se nedovolím vůbec polemizovat o tom, jestli prodej nebo převod té cyklotrasy pod kraj je jako rozumný nebo ne. Nepřemýšlel jsem o tom. Ale myslím si, že tyhle ty prostory, jako je Labská cyklostezka, to je nějaký volnočasový prostor a tady by určitě prospěla určitá jako rivalita jednotlivých obcí, udělat si tenhle ten prostor hezčí nebo dát do něj víc peněz, aby byl prostě užitnější. A na tom příkladu tyhle ty Labské cesty je vidět prostě, že třeba Toušeň tam má 2-3 občerstvení, mnohem líp vyřešený ten prostor, jak pro cyklisty, tak pro chodce. Trasa na Čelákovice má i obrubníky, takže tam nerostou kozeny pod tím asfaltem, takže se to dá projet celý na kolečkových bruslích. A bylo by fajn, kdyby prostě město Brandýs nad Labem se o ten prostor staralo taky. Vyrobili jsme třeba parkoviště, kde se můžou lidi zaparkovat, dát tam pítka, zrealizovat nějaký další občerstvení, prostory, aby se to dalo skutečně používat. Takže ten prostor tam je a trochu se bojím toho, že to převedení pod ten kraj jakoby mohlo jako tyhle ty věci dost jako omezit. Jo, tohle je dobrý příklad. Problém té polabské cyklostezky je, že její délka v katastru těch jednotlivých obcí není stejná jako ekonomický rozměr těch obcí. A my máme na svém katastru v podstatě stejně dlouhou trasu jako Martinov, který ale hospodaří s 20-novým, teď mě neberte za slovo, s 20-novým rozpočtem, takže oni na tom velmi těžce krváceli na té údržbě a vlastně všechny obce, ty menší, s tím byli velmi nespokojení a dřív existovala nějaká smlouva, kde se přerozdělovaly ty finance, Brandýs do toho dával významně víc, než kolik mu příslušelo z té katastrální metráže, ale už to bylo neudržitelné, už ty náklady na údržbu a celkovou obnovu té cyklostezky by zatěžovaly i náš rozpočet velmi významně. Ta cyklostezka se tehdy postavila, myslím si, za něco jako 17 milionů korun. Dneska byste... Celková cena byla kolem 60 milionů. Jo. Bylo to mnohem... Myslím na našem katastru. Jo, takhle, aha, to je možné. A myslím si, že ta údržbová cena by dneska jako byla jako kolem 2-3 milionů ročně, když bychom to chtěli mít v tom tip-top německým stavu.
Takže to je ten problém, který tam vidíme, jasně nějaký ekonomický využití, ty lázně Toušeňce tam dostali, myslím si, trochu do pasti tím, že jak to vzniklo před domy těch obyvatel, který se tam vlastně neměli jinak jak dostat ke svým domům, tak ty lidi si na to velmi významně stěžovali, že výjdou ze svých vrátek a srazí je tam cyklista, který jede Tour de France zrovna. A byli s tím hodně nespokojeni a ta Toušeň do toho musela znovu nainvestovat to, aby tam udělala nějaké zpomalovací řešení, ty kameny a tu dlažbu. Dneska se z toho stalo jako nejlepší místo, kde je přímo se zastavit. Zatímco v Brandýse ani kolem, jako poblíž Čelákovice, jako nezastavit. Ano, nám se to obecně tak nedařilo. Já možná ještě jenom k tomu doplním, určitě pro ten standard kvality té vlastní trasy je vlastně nezbytný, aby ty nadmístní věci vlastně opravdu šly za nějakým větším investorem, který se do toho investuje, udržuje i řeší ty věci jednotnic. A je to úplně stejná vlastně analogie jako u té silniční infrastruktury, kde pokud by vlastně silniční síť, ať už vlastně na úrovni krajské správy údržby silnic nebo na úrovni ŘSD, se vlastně na takovýchto trasách to rozpadlo na ty jednotlivé města obce, tak ta sice rozpadne, ale vlastně to nebude vůbec fungovat, protože někde se někdo přesně bude snažit, ale bude to marný, že jako celek ta linie prostě fungovat nebude. Druhá věc je samozřejmě všechny ty doprovodné věci okolo, protože jedna věc je, že i ten Středočeský kraj v tomhle kontextu třeba řeší samozřejmě tu vlastní linii nebo nějaký ty bezprostřední věci okolo, ale to, kolik jejich pobytových věcí v rámci třeba nějakého celkového parkového pásu nebo dalších aktivit, hřišť nebo čeho okolo uděláte, to vlastně naopak o to více klidně vplně v režii opravdu těch lokálních municipalit a vlastně to nesouvisí s tou trasou. Ale kdybych dal i tu analogii vlastně opravdu právě, jak jsem říkal, s tou Suskou, tak na druhou stranu pak to má i třeba někdy ty Bolesti, tak jako vlastně i třeba ve Starý Boleslavi auta mají dokonalý komfort, zatímco chodec se vedle ani nevejde na chodník, tak na druhou stranu tady by to, vlastně kdyby to bylo opačen, tak to pak skočí to, že se tam ani nedá projet autem, ale ani není náhrada vůbec za to, kudy teda projet, což je v výsledku i dnešní častý stav na podstatné části těch dálkových tras, kde se to postupnými kroky odbourává, ale i na řadě míst, kde právě takhle významná trasa měla fungovat, tak prostě na těch obcích to pak vždycky vlastně pak jako končí, protože ti partneři jsou prostě nevyrovnaný, to stejně, jako kdyby pak ta obec měla vedle si stavit byť kilometr třeba dálnice. Nebo ona by stačila jenom ta krajská dvojka nějaká. Tak na neštěstí ta řeka má dva břehy, takže místa je tam za mě dost. Dobře. Pokud už nemáte další otázky, tak já vám... No, závěrečné slovo přijde? Možná jenom spíš možná ještě rychlé závěrečné shrnutí. Jednak, pokud jste se někdo stydili, bali zeptat na cokoliv takhle na široké plénum, tak minimálně, že to tady pobalím, nebo i potom klidně určitě si můžete na cokoliv zeptat bokem, případně nad papírem. A jenom otázka teď vlastně, případně co, dokdy, jak ideálně, jakou formou teda dávat vlastně nějaký teď ty podněty, ještě případně další. Protože vlastně i ty podklady v pracovní podobě po jednání, který jsme tady měli v rámci města minulý týden v pondělí, vlastně byly veřejně i k dispozici. Na druhou stranu teď i některý z nich se aktualizovaly, ať už to byl ten základní výkres, k těm školám se právě doplnilo informace i v kontextu třeba právě už zveřejnění i toho výsledného návrhu, který zase dílčí věci z hlediska veřejného prostoru, pěšo cykloprostoru prostě by pak právě potřeba v dalších krocích přípravy učesat. Tak spíš jenom, kde, jak ty podklady asi a jak dlouho budou k dispozici, nebo jaký teď vlastně možná shrnout teda ten další postup, jak nejlíp ty podněty řešit, dávat. Jo, tak jaký bude další postup, to je pravda, to jsem měl říct. Pokud máte nějaké podněty, které chcete poslat písemně, tak nejlépe na adresu ahoj@brandisko.cz nebo na můj e-mail, který najdete na webu města. Já to rozdistribuju k nám dál, patrick.zandl@brandisko.cz. My se těma podnětama teď budeme další řádově měsíc zabývat, aby jsme ty připomínky vyrovnali. Zároveň si přepíšeme to, co za připomínky vzniklo tady, aby jsme to měli pro sebe nějak uchované, proto se ostatně pořizoval ten záznam. Na web města doplníme ty aktualizované podklady se záznamem
toho dnešního povídání a představení tak, aby se mohli vyjádřit i ti, kdo se sem dneska nedostali, neměli čas, nebo si to chtějí nechat projít hlavou. Takže tohle je fáze, která teď tak, jako řekl bych, proběhne přes prázdniny. V září se k tomu zase vrátíme, zároveň v září začneme s těmi opatřeními, respektive už teď se budou úředně řešit ta opatření, která považujeme za nesporná, zejména ty úpravy rozběhnutých projektů stavebních, krajských, případně státních a pak ty naše plány na úpravy. Tam znovu jenom připomínám, že ta realita je taková, že za prvé není dostatek projekčních kapacit, za druhý není dostatek peněz udělat všechno. Dneska jsme si pojmenovali takových jako 20 problematických míst. Každý z těch 20 problematických míst, jeho vyřešení stojí miliony korun a prostě není v možnostech v obce to vyřešit za rok. To je prostě to, co jsme si dneska ukazovali, je horizont spíš tak jako 10 let, takže nemějte ty přehnané očekávání, že už po prázdninách pojedeme ze severu na jih na kole přímou čarou. Potrvá to. Jo? Jenom teď aspoň víme, kudy a jak. Takže moje poděkování patří vám, že jste to tady s námi dlouho vydrželi a měli jste spoustu podnětných připomínek, zejména mladému muži, který se do toho opravdu opřel a hezky nám vypíchnul ty místa, které jsou problematické, akorát jsme ho nepotěšili, že nevíme přesně, jak je řešit. Pane Cachu, chcete to vy nějak ještě na závěr shrnout? Děkuju, že jste vydrželi vlastně přes 3 hodiny a i aktivně právě se ptát. Budu určitě pak rád za nějaký ještě klidně případě další kontrolu těch materiálů, fakt klidně další podněty, ještě když se na to v klidu podíváte, bude to teda jak digitálně, tak případně asi ty vytištěný, případně plachty, kdyby někdo chtěl papíru nahlídnout, asi určitě budou na úřadě taky k dispozici a budu rád, pokud během toho leta ještě bude nějaká od vás další zpětná vazba a hlavně doufám, že i se postupně bude dařit to prostředí tady zlepšovat, aby se vám tady lépe chodilo, jezdilo na kole a vůbec žilo. Tak jo, děkuju moc. A případně jakýkoliv dotaz můžu pozdravit i potom. Díky moc také.